Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni vidíte, je paní doktorka Soňa Peková. Paní doktorko, pěkně vítám a moc se těším na naše povídání. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer po krátké době všem a jsem moc ráda, že jsem zase s váma. Já taky. Jinak, paní doktorko, v první řadě vám musím moc poděkovat, protože jste mi popřála včera, když jsem akorát šel do té soudní síně, takže děkuju. Měli jsme tam velkou podporu lidí, že se tam ani nevešli do toho sálu. A jinak, vážení posluchači, já o tom soudu budu podrobně si povídat s vámi, s posluchači, v pondělí nad dopisy posluchačů, takže dneska jenom krátce. Paní doktorko, co říkáte na to, že to je poprvé od 89. roku, kdy je souzen moderátor diskuzního pořadu starýho 75 let? No, pane Kapale, já se domnívám, že bychom přeci jenom trošku to dneska rozebrat měli, protože já to vnímám jako velice precedentní událost, vzhledem k tomu, že ani jeden z vás, kdo je vlastně jako kdyby obviněn v této kauze, vy jste ani jeden z vás nic neprovedl. A já jsem si dovolila tady vytáhnout excerpty z mainstreamových médií, takže bych citovala tady nějaké drobnosti z Wikipedie a dovolila bych si srovnat váš případ s případem trestního oznámení na imunologa pana profesora Hořejšího, což se řešilo i v parlamentních listech, dovolila bych si citovat i z toho. A pokusíme se vlastně se na to podívat, co se tady v této zemi děje. Tak jestli bych mohla, tak v novinky.cz 1.2. včera 2023, tak hned teda do vás se zasekli a píše se tam, cituji. Komunista Josef Skála ve středu u soudu odmítl žalobu, která ho viní z popírání válečného zločinu. Skála a další dva obžalovaní, Vladimír Kapal a Juraj Václavík, v diskuzi zveřejněné na kanálu YouTube spochybňovali, že katyňský masakr spáchali Sověti. Skála tato historická fakta v debatě označil za verzi zrežírovanou nacistickým ministrem propagandy Josefem Goebbelsem. Za trestný čin popírání genocidy a hrozí bývalému místopředsedovi KSČM až tříleté vězení. Už má toto chudinka i na Wikipedii u svého profilu. A teď pokračuje pan Kapal. Odmítám se nechat soudit za to, co patří historikům, my jsme pouze uváděli fakta, prohlásil stručně Kapal. No a já bych si teda dovolila k tomu, jestli mohu. No. Tak. Z toho, co vlastně i zaznělo, i co tady mainstream vlastně i vytýká, že jste tady popírali válečný zločin a podobně, tak oběti neboli tu genocidu, která tam vlastně probíhala v té Katyni, žádný z obviněných nespochybňuje ani nepopírá. To je jasná zpráva. Přičemž ani jeden z obviněných nemohl být aktérem masakru, protože ten se odehrál v roce 1940, což by znamenalo, že pokud ten voják, který to tam dělal, nebo prostě mu bylo třeba 20, tak teď by vám muselo být 100 let, což zcela jistě vám ani jednomu tolik není. Takže nemohli jste být zcela jistě objektivně aktérem toho masakru a pouze jste projevili nebo prostě řekli nahlas, že existují případné pochybnosti o tom, kdo je původcem události. Přičemž toto jsou historické věci a víme, že historie častokrát se přepisuje, píší teda někdy vítězové, někdy různí mocnáři a tak, takže toto přeci není vůbec žádná věc, na základě které by někdo někoho mohl odsoudit a ještě už vůbec ne člověka, který se tady tomu věnuje v volném čase a diskutuje. Prostě to absolutně neexistuje. A já jsem si dovolila vytáhnout, totiž já bohužel mám desetiletou historii tady tohodle natahování ze soudama všelijakého, téměř za sebou doufám. A existuje jedna taková věc, kterou určitě soudce musí respektovat a tomu se říká in dubio pro reo. Takže in dubio pro reo, neboli v pochybnostech ve prospěch obviněného, je právní zásada, která stanovuje povinnost soudu rozhodovat ve prospěch obžalovaného, pokud o jeho vině existují pochybnosti, které nelze odstranit. A o vaší vině za prvé ani žádné pochybnosti existovat nemohou, že žádná není. Vy jste ten masakr nespáchali, ten se odehrál v roce 1940. A to, že ho komentujete, tak zcela určitě ho nepopíráte a ani jsem nikde nezaregistrovala, že byste třeba snižovali závažnost té situace. Takže toto, co na vás vlastně vytáhli, tak já to považuji za bezprecedentní precedens v této nové době, protože
To ukazuje na to, že svoboda slova je prudce ohrožena, ale je prudce ohrožena pouze pro některé skupiny, které jaksi nekonvenují, nevyhovují státní moci nebo představám státu. Protože určitě jste zaregistrovali, že někdy prostě bylo to teda, vyšlo to v parlamentních listech 27.7.2021, ten článek se jmenuje Covidová válka, dvoutečka, trestní oznámení na imunologa Hořejšího se neřeší. A cituji. Iniciativa Zdravé fórum je rozezlena z rozhodnutí obvodního státního zastupitelství pro Prahu 5, které se nechce zabývat výroky imunologa Václava Hořejšího. Ten před časem prohlásil, že řada odborníků ze Zdravého fóra má podíl na desítkách tisíc mrtvých v roce 2020. Výrok profesora Hořejšího o tom, že na smrti 30 tisíc lidí má podíl řada celosvětově uznávaných odborníků, zůstává nepotrestán. A pokračuji, cituji, molekulární imunolog profesor Václav Hořejší není odborník. Jeho vyjádření nemohou mít na veřejnost žádný dopad, protože se jedná o názor člověka, který neví, co říká. Jo, i toho muselo zabolet. To jsem tam vložila, tuto větu, promiňte. Tak lze shrnout odůvodnění obvodního státního zastupitelství pro Prahu 5, jímž se odmítlo zabývat trestním oznámením platformy Zdravé fórum. Podle nich tímto krokem státní zastupitelství potvrdilo, že se zabývá pouze vyjádřeními, která jsou v rozporu s vládní strategií a která oponují tvrzením vládních představitelů a tzv. Odborníků v jejich službách. Právě výroky lidí, jako je profesor Hořejší, jsou ale podle iniciativy nebezpečné, říká doktor Tomáš Nielsen z Institutu pro libertáte. Takže kauza pana Kapala je bezprecedentní precedent o tom, že pan Kapal má rádio, vysílá a zve si tam lidi, kteří nekonvenují tomuto systému a toto evidentně, ten zástupný problém, který je zcela smyšlený s tím katyňským masakrem, ho má vystrašit, aby to nedělal, aby buď ten pořad nepokračoval, nebo aby si tam zval nějaké bezproblémové hosty, jako třeba fotbalisty nebo podobně. Takže musíme panu Kapalovi strašně fandit a držet palec a jakýmkoliv způsobem ho podpořit možným, aby tato kauza se nestala skutečností, protože potom to je extrémně špatná zpráva pro nás, pro všechny. Toto je první laštovka, první precedens a sice tady v České republice není precedentní právo, ale přeci jenom pokud by se to stalo jednou, tak se to může stát i vícekrát. A za to, co si člověk myslí, nebo co někde říká, to přeci, přičemž nic neponižuje významnost ničeho, nic nespochybňuje, nikoho neuráží, tak toto přeci nejsou věci, za které by měl jít do vazby. A to, že soudce řekl, já teď budu v Lnici, takže to si úplně nepamatuju doslova, ale řekl, že i kdybyste mi tady hodiny vyprávěli, že ten masakr provedla německá armáda, tak vám neuvěřím. Ale vy se nebavíte o tom, jestli Mohamed byl prorokem a je tomu potřeba uvěřit či neuvěřit. Tady jsou prostě nějaké informace z více stran. Jedny podporují jednu verzi historie, druhé podporují jinou verzi historie a to jenom čas ukáže, kde byla pravda. Takže vůbec není absolutně žádný důvod, aby za toto, že v nějaké hlubší historii, kterou už nikdo nedokáže osobně nějak podchytit, protože ti, co byli očitými svědky, tak už nežijí, tak za toto přeci nemůže. To je absurdní, to je do nebe volající absurdita. A potom ten, kdo by před tím soudem stát měl, jako jsem přesvědčená, že teda určitě pan profesor Hořejší, tak toho se nic takového netýká, protože soud řekne jinými slovy, že jeho vyjádření nemohou mít na veřejnost žádný dopad, protože se jedná o názor člověka, který neví, co říká. Ale bohužel víme, že vyjádření pana profesora Hořejšího na veřejnost dopad měla. A ještě když se podíváme do Wikipedie, co říká o genocidě, tak Wikipedie říká, genocida, latinsky genocidium, je zločin proti lidskosti definovaný mezinárodním trestním právem jako úmyslné a systematické zničení celé nebo části etnické, například Slované, jak jsme si posledně tady třeba říkali, rasové, náboženské nebo národnostní skupiny. Příčinami mohou být například náboženská zatvrzelost, primitivní ideologie, ignorace vědeckých argumentů nebo jejich zkreslování, ale také touha pomoci. Takže to, co se tady dělo třeba v průběhu roku 2020,
2020 až dosud v rámci covidu, že se ignorují vědecké argumenty a nebo jsou zkreslovány na základě toho, jsou tady plošně lidé vakcinováni nějakou vakcínou, která je obskurní a prostě má hromadu špatných negativních účinků. Lze ji považovat skoro až za nějaký nástroj, teď to snad to přeženu, ale možná ne až tolik, jako genocidy. No tak toto obvinění má třeba případně na krku pan profesor Hořejší a nikoli pan Kapal a pan doktor Skála a pan inženýr Václavík. Takže tady vidíte naprosto absurditu prostě té situace, že ten, kdo skutečně něco provedl, tak ať se potom hájí, že neprovedl. Tak ten je hájen a ten, kdo neprovedl nic, jenom se snaží lidem ukázat pravdu, prezentuje třeba zajímavé hosty, nové informace, nové pohledy na věci, no tak ten má jít do vězení. Tak to nevím, já jako nezažila jsem hluboký komunismus, ale představuju si, že ty čistky, které prostě běžely tam, nevím, na začátku, tak to mohlo být třeba toto, že to takhle začínalo, najednou byl jeden první případ a pak se to rozbilo. Takže to se prostě toto se nesmí dopustit a jako ze strany lidí prostě to musí být úplně opravdu tsunami síly, která podpoří pana Kapala a právě budu ukazovat prstem na ty, kdo případně si mají odpykat to, co provedli. Takže já bych si to, tímto bych dovolila si jako ukončit to, ten můj start a se vlastně hrozně rozhořčená tím, co se vám přihodilo a považuji to za, to je úplně jako, že selhání vlastně jako systému, to je ani nevím, jak to vlastně slušně nazvat. Je to klasický, je to klasický politický proces. Ano. A největší, tam bylo několik rozporů. Za prvé, to, co jste tam citovala soudce, který se jmenuje Tomáš Hübner, tak tím se zpronevěřil podle právníků, všech tří obhájců, tak se zpronevěřil nestrannosti soudce, protože on dopředu řekl, že je rozhodnut. Nějak. A to soudce nesmí říct. Za prvé. Za druhé. My jsme dostali dva typy obžaloby. V první obžalobě se mluvilo o podpoře a popírání na jedné straně a na druhé straně podpoře genocidia a na druhé straně popírání válečných zločinů Sovětského svazu. Sovětských válečných zločinů, tam bylo napsáno, jo? To si potom opravili a přišla nám nová verze, kde to slovo sovětských už bylo vyškrtnuto. A podle to je obžaloby mě, podle paní státní zástupkyně, která to tam drmolila, takže ji nikdo nerozuměl a viditelně se tam nudila, tak mě kladou za vinu především v jednu větu jako moderátora, že tady máme problém, že možná celé události v Katyni proběhly jinak, než nám současná vláda se snaží namluvit. To tam bylo na tom něco divného, na tom něco divného. Ano, že jsem tohleto řekl. Možná proběhly, možná ano, možná ne. No. Kdo to může vědět? My jsme dneska. Tam, je to jasné, my jsme teda takhle, abych to řekl ještě potom. V první řadě, prosím vás, vy, co nás posloucháte a co jste mě tam, nejenom mě, ale i Pepa Skálu a Jiřího Václavíka, přišli podpořit. Moc a moc děkuju. My jsme žádali, respektive můj právní zástupce žádal, ale vím o tom, že to žádal i právní zástupce Josefa Skály, o největší sál, aby tam mohla veřejnost, a oni to schválně dali do sálu pro 50 lidí jenom. Takže tam asi tak 200 lidí stály na chodbě během toho procesu a poslouchali to z přenosu, který tam někdo natáčel a pouštěl to na internet, než mu to soudce zakázal, než si toho všimnul. A pak teprve se a čekali tam až do konce. Takže moc a moc díky, bylo tam opravdu hodně lidí, kteří přišli všechny nás podpořit. A pro všechny mám informaci, že jsme si vydobili, tedy respektive naši právní zástupci, protože my tam nesmíme mluvit moc, že příští odročené jednání 3. března od 9 hodin bude v soudu po Prahu 7, to je Ovocný trh 14, ve druhém patře v soudní síni číslo teďka myslím 11, která je, a to řeknu ještě přesněji, potom
k největší síni v tom, tom baráku jsou ním. Takže tam se to bude konat 3.3. Takže vy všichni, kterým děkuju, kterým moc až moc děkuju, moc jste mě potěšili, setkal jsem se tam se spoustou skvělých lidí, tak tam potom se do toho sálu už dostanete. A ještě jednu věc. Tam to někdo natáčel a pouštěl to ven a potom ho ten soused si to všiml a vykázal ho, ale že tam byla Česká televize, tomu nevadilo. A to tam byla viditelně, protože tam seděla na lavici obžalovaných vedle Jiřího Šifrína nebo Václavíka, tak si tam klidně sedla nějaká redaktorka České televize a ten kameraman tam normálně chodil a to panu soudci nevadilo, ale jak si všiml, že tam někdo to nahrává na takovou kamerku a pouští to ven, tak to vykázal potom. No, on vykázal nakonec i tu televizi, že jo. Ale, paní doktorko, je to politický vykonstruovaný proces. Ano, je. A vlastně to, co je jako taková kvej bolák, jako kdyby té jurisdikce naší země, je, že vlastně státní zástupce nebo i soudce, to je taková jako kdyby nedotknutelná osoba. Ano. Nezodpovídá se osobně za to, pokud by třeba učinil rozhodnutí špatně, což on je přeci jenom člověk a může to rozhodnutí učinit špatně, to je samozřejmé. Takže jeho osobně se to netýká, on zastupuje takzvaný stát, i když těžko říct, jestli stát vůbec tuší, jaký jedinci ho zastupují. A potom vy máte samozřejmě možnost se soudit dál, třeba nějaký ale vás to stojí čas, peníze, ano. Nervy, stojí vás to kariéru pracovní a pak se třeba za 20 let udělá, že hups, promiňte, no a pak se můžete soudit takzvaně se státem. Ale kdo je stát? I vy sám jste stát, tak se budete soudit sám se sebou. To je vlastně, jako oni, to je to, že oni nezodpovídají se vlastně vůbec za výsledek své činnosti. Oni jako odvedou tu svoji soudnickou aktivitu, řeknou sproštěn, nesproštěn a pokud to je nesprávné a nespravedlivé, no tak má ten chudinka smůlu a nemůže se vlastně odkázat na toho konkrétního státního zástupce nebo na toho konkrétního soudce, protože on je nedotknutelný, on je právně nedotknutelný. Takže toto tak, podle mě je ta velká chyba toho systému a to potom způsobí, že řada justičních omylů asi může nastat a i toto způsobí, že takovéhle politické kauzy se můžou objevit, ale prostě můžou se objevit, ale nesmí ani jedna skutečně se uzavřít tak, že ten, kdo je obviněný z nesmyslu, tak půjde prostě do vězení a to se prostě nesmí stát takováhle. Takže kdyby hrozilo, že budete muset do nějakého dalšího kola nebo podobně, tak prostě potřebovali, aby jsme se jako i vám poskládali třeba na finance, abyste měl na právníky, protože to není vůbec žádná levná věc. To je potom už podle mýho úkol jako pro lidi, aby vás podpořili, no, to není, že v tom zůstanete sám. To by bylo výborně, lidi jsou skvělí. Takže ještě jednou, paní doktorko, díky za podporu a jdeme na další věci, které souvisí třeba s prezidentskými volbami, protože vy jste našla několik velmi zajímavých skutečností, já o nich nebudu hovořit dopředu, i když jsme se o tom domlouvali, takže o nich vím, ale já to chci slyšet od vás a posluchači určitě přivítají, když to řeknete vy. No, já myslím, že to jako velice souvisí s atmosférou toho, s čím jsme vlastně začali. Že tady je jakási právní situace, která není vůbec korektní. No a to se projevilo i v tom, jak jsme teď sledovali ty volby. Mnoho lidí, jako opravdu žili jsme tím třeba tím prvním kolem, tak jsme žili. Já jsem taky se snažila, abych lidem vysvětlila, že třeba pan Bašta je určitě naším národoveckým kandidátem a že by tam patřil. No, ale dopadlo to, jak to dopadlo. Do druhého kola já jsem ani nešla volit, já jsem považovala druhé kolo za úplně blamáž toho prvního, takže tam nebylo vlastně, já nebudu volit menší zlo, prostě prezidentem se má stát někdo, ke komu ten národ takzvaně vzhlíží, a ne, že tady vybírá prostě menší zlo ze dvou, to prostě neexistuje. Takže ruka by mě upadla, kdybych tam šla někomu to hodila. Ale to, co chci asi vám ukázat, abychom si úplně jako na placato řekli, že je to všechno zmanipulované. Prostě jak my jsme ta kolonie Ameriky a tam ty volby byly zmanipulované, jak ty Trumpovy 2020, tak i teď ty midterm, jak byly vlastně na podzim 2022, tak to se prostě, tady ten scénář se přelil i sem.
A nevím, jestli jste si všimli, ale pozoruhodné bylo, že v sobotu 28.1., což byl ten den, kdy vlastně skončily volby, tak ve 14.00, což je ta chvíle, kdy byly uzavřeny volební místnosti, tak se objevil uzavřeny, nebyly ještě ani spočítaný hlasy, tak se objevil na Seznam CZ článek, který se nazývá, cituji, Babiš utrpěl historickou porážku, prezidentem bude Petr Pavel. Autoři Kateřina Mahdalová, Petr Holub, fotografii tam umístil David Neff, Seznam zprávy. A pod tím je napsáno, pod tou fotografií, vítěz voleb prezidenta je znám. Takže sobota 28.1.14.00. Hlasy byly sečteny možná v 16.30. A oni tam pokračují v tom článku. Původní predikce výsledku druhého kola přímé volby prezidenta, dvoutečka. Petr Pavel zvítězí s 58% hlasů, Andrej Babiš dostane 42%. A pokračují. Novým prezidentem republiky se stal Petr Pavel, říkám, sobota 14.00. Nemohli to vidět. A to jednoznačně. Jeho drtivé vítězství ve druhém kole přímé volby jsme díky původní predikci ohlásili už necelou půl hodinu poté, co volby skončily. Nikoli půl hodinu poté. Hned v tu chvíli, jak skončily, tak to ohlásili. A než se začaly sčítat výsledky, tak tady úplně naplacato, drze, takhle do ksichtu, jak to řeknu prostě takovým nespisovým výrazem, tak vám tady plácnou takovýhle článek, ještě ani nejsou sečteny hlasy a oni už říkají, že vítězem voleb je Petr Pavel a že to je jasná zpráva. No a potom v neděli 29.1. se objevila nabídka s pamětní medailí prezidenta Petra Pavla. Já jsem to ještě probírala s jedním člověkem, který se jako v tom dost vyzná, vlastně v tom, jaké jsou kvalitní mince a tak, tak on prohlásil, že to je prostě nějaký brak, že to je nějaká komerční věc. No, ale já jsem se potom ještě dívala, jaké jsou požadavky nebo co je potřeba splnit, aby se vlastně mohla někde objevit nějaká i komerční věc, která na sobě nese státní znak České republiky. A státní znak máme malý a nebo velký. Velký to je takový ten, jak je na těch standardnách, nebo hokejisté to mají třeba na zádech, takový ten velikánský z těch čtyř částí složený. A malý to je ten lev. A ministerstvo vnitra České republiky píše, protože otázka byla, zdali to, že 29.1., teda jeden den hned po volbách, se objeví takovýhle produkt jako pamětní medaile s logem nebo s hlavou bystou z boku prezidenta Petra Pavla, tak jestli to někdo měl nachystané už v záloze, že měl tady 1000 nebo 990 mincí s Petrem Pavlem a 999 s Andrejem Babišem, že kdo vyhraje, tak to potom na ten internet dá. Tak kdyby to byl jako komerční produkt, tak člověk by to takhle asi si mohl představit, protože ten člověk, s kterým jsem jako to diskutovala, tak říkal, že jako výrobní cena té mince musela být, nevím, třeba 50 korun, že to je jenom z nějakého kovu a pouze je prostříbřená, takže ona není jakože drahá. Takže to si někdo mohl jako vyrobit a prostě prodávat. Ale pokud by se jednalo o komerční produkt, tak ministerstvo vnitra České republiky tady říká, stanovisko k užívání státních symbolů na komerčních předmětech. Zásadně jiná je situace, pokud jde o užívání státních znaků České republiky. Malý i velký státní znak ČR je možno užívat jen způsoby výslovně stanovenými právními předpisy, přičemž tak mohou činit pouze takzvané oprávněné osoby, jsou přesně vyjmenované. Mezi tyto způsoby aktuálně nepatří užívání státních znaků vyobrazováním či jiným znázorněním na komerčních předmětech. Závěr. Malý ani velký státní znak ČR tedy na komerčních předmětech užívat nelze. Takže nejedná se o komerční předmět, který by se někdo vyrobil. To znamená, že se musí jednat o oficiální předmět. A teď, jaká je legislativa České republiky pro emisi pamětních mincí? Ta říká, emise takto významného předmětu se samozřejmě musí řídit určitými pravidly. Jednak je třeba vybrat vhodný vzor pro danou emisi, což je spojeno i se záležitostmi autorského práva, a v druhé řadě stanovit velké množství dalších náležitostí, které musí vydání splňovat. O to se stará Česká národní banka, jež má výhradní právo pro emitování oběživa i pamětních mincí. A emisní plán České národní banky říká, že Česká národní banka vydává emisní plán pro pamětní mince každých 5 let.
Všeobecně lze o každém emisním plánu říci, že je předem připravován ve spolupráci s širokou veřejností a ze všech možných návrhů, k čemu by se mohly následující roky mince vztahovat, se vyberou ty nejvýznamnější z pohledu kulatosti výročí a všeobecného povědomí o něm. Je též důležité, aby byla výročí z co nejspestřejšího množství oborů, aby nedošlo k určité monotónnosti. Emisní plán je pak po případných úpravách schválen bankovní radou ČNB a poté je závazný. Takže vzhledem k tomu, že se o komerční předmět nejedná, protože by se nemohlo vyznačovat malým znakem České republiky, to by bylo porušení práva, tak se jedná o oficiální předmět. Propaguje nebo prodává to Národní pokladnice, což je česká pobočka nadnárodní společnosti Samler Huset Group BV, což je taková jako velká nadnárodní společnost, která se specializuje na různé sbírkové mince a tak. Takže to je skutečně jakože významný subjekt. Takže máme tady minci, která se objeví, která je nemůže být komerčního charakteru, takže musela projít tím kolečkem, který je normálně tady v České republice, to znamená, že to musí odpovídat emisnímu plánu České národní banky. Takže varianta, že v sobotu se dovíme, kdo je vítězem voleb a už v neděli je venku takováto mince, je vlastně nereálná. Pokud bychom si představili, že nějak funguje čas a že nejsme v nějaké prostě v nějakém prostoročasovém zkratu, kde by jeden den trval 1000 let, tak toto se tady prostě přihodilo a pokud někdo si ještě myslí, že vlastně ty volby, to si snad nemyslím, že ani nikdo, ale toto jsou takové jako dva asi dost pádné důkazy, které ukazují, že skutečně ty volby byly celé zmanipulované a pokud někdo do své volební kampaně vrazil mnoho desítek milionů korun a nevyhrál, tak možná může být nasrděn, pokud o tom už předem nevěděl. A já taky si nejsem úplně jistá, že ten, kdo nevyhrál tyto prezidentské volby, o tomto dopředu nevěděl. Takže je to taková, jako je to úplně divadlo, je to hra, je to nějaká komedie, která se tady s náma hraje. My si myslíme, že máme na něco nějaký vliv, ale nemáme vůbec žádný. A i tam k té minci, tam vlastně ten emitor, ta národní pokladnice píše. Již po třetí v historii samostatné České republiky jsme měli možnost zúčastnit se přímé volby prezidenta a do jisté míry tak rozhodnout o směřování naší země. No tak a do jisté míry, tak to je eufemismus pro něco, co znamená, že ani trochu. No takže toto je vlastně věc, která určitě není nic příjemného pro zjištění, ale je to bohužel tak. A i to, že se paní prezidentka Čaputová objevila, snad ještě ani nebyly hlasy spočítaný a už gratulovala. Je to všechno úplná fraška a úplně hrozná show. Takže my se tady ocitáme v situaci, kdy vlastně právní stát v podstatě neexistuje, protože každý dělá, co chce. A pan generál ještě ani není inaugurován a už teda dráždí hada bosou nohou a telefonuje na Tajvan. Tak v této situace my se tady nachodíme, pane Kapale. Ale ono to není všechno. Určitě víte o tom, jak je nápadná schoda percentuálních výsledků voleb ve Francii, na Slovensku s Čaputovou a tady u nás. Ve všech třech případech vítězný kandidát měl 51% plus nějaké drobné a ten měl 49% plus minus nějaké drobné. A to bylo naprosto s odchýlkama setin procenta, nebo desetin, tak to bylo naprosto stejné v těch třech případech. To znamená, že to každému, kdo se zabývá matematikou, já jsem se o tom bavil právě s matematikem Radim Valenčíkem, tak tam říkal, že to je auto, že ta pravděpodobnost je strašně malinká, takže z toho vyplývá, že to počítací algoritmus takhle počítá. To znamená, ty programy, které počítají, byla to cizí firma, to je Hewitt Packard z Kaimanu, tak že tam mají tenhle ten algoritmus bez ohledu na to, kdo kolik komu hodí hlasu. No, je to tak a já se domnívám, že je asi na čase, aby se lidé přestali neustále divit. Prostě bohužel toto je situace, které čelíme.
Vlády se o svůj národ nezajímají. Je tady prostě strašně silný tlak ze zhora globalistického charakteru. Není jasné, nevynořil se, neukázal se ten, kdo to všechno řídí. Jsou tady nějaké loutky, které tady jako vlastně zavádějí jakési nové normy. Tady je Světové ekonomické fórum, které je nevolené, nikdo je nechtěl, to je sbírka úplně jako slizounů příšerných a zoufalců, třeba Yuval Noah Harari, to je zoufalec podle mého, to je prostě historik, který tady blábolí něco o tom, jak se bude dělat transgeneze lidí, nemá ani ponětí o tom, jak je to strašně komplikované, ale tam si představuje, že nevím, při své figuře, nevím, že mu najednou narostou svaly, nebo já prostě nevím co, nebo mozek mu naroste a přestane blbnout a vykládat hlouposti. Nevím, to je zoufalec a to je prostě, a to je poradce Klause Schwaba, hlavy Světového ekonomického fora. Že tady se prostě děje jako úplně jako makabrózní hra, šílená a my se v ní ocitáme a my pořád chceme, aby tady je ústava, pojďme, ať se používá ta ústava, přece je napsána pro nás, pro náš stát. Jasně, když vás chtějí zavřít do basy, no tak použijí ústavu, ale všichni ostatní, kteří jsou ve vládě, tak jako ji ignorují, nedělají jako, že prostě tady vznikají nějaké medaile, tady prostě se objevují články na internetu v mainstreamu, ještě nejsou ani spočítané hlasy a už se tady prostě objeví, kdo vyhrál. To je jakože k smíchu, takže prostě já si myslím, že je potřeba přestat se tomu divit a si to úplně do hloubky uvědomit, že to tak je. A já myslím, že to jako taky dojde k nějakému zvratu v osobnosti člověka a můžeme potom zkusit o tom tak si trošku jako popovít, nebo co to jakože způsobí, ale rozhodně už není potřeba někde si po Facebooku posílat, podívej, viděl jsi tohle video, co tohle, tohle. Není potřeba už nic, prostě zpráva je úplně jasná. Volby byly ukradeny, vláda si tady dělá, co chce. Určitě občan České republiky není prioritou vlády této země. Vláda má úplně jiné priority a prostě priority se jí klidně mění z večera do rána podle toho, jaké dostane noty, od koho, od jaké věrchušky ze zhora. Takže dostáváme se do velmi komplikované vlastně globální situace, kdy toto, co tady jsme zažili teď my, tak to je v podstatě v bledě modrém, v celém západním světě. Já nevím, jak je to v Rusku nebo v Indii nebo prostě v těchto zemích, tam je jako vlastně absolutní informační bariéra, tam se nedá. Vlastně nevíme, co se tam děje, jestli taky takhle blázněj, jak se tady blázní na tom západě, ale vlastně ta varianta, že místo toho, aby tady naše vláda se zpamatovala a využila tady té naše geopolitické nebo geografické umístění, že jsme jako mezi tím západem a tím východem a snažila se o nějakou neutralitu nebo prostě cosi, když už nechce se přilepit na východ. Ale ať se určitě nelepí na západ, protože ten jde úplně do pekel. Prostě to, co se děje v Americe, to je prostě šílený. To je naprostý rozpad té společnosti a oni, naše vláda, se ještě hlasitě k tomu hlásí, k tomu programu. Tady Victoria Nuland včera, nebo kdy to bylo, zase Tucker Carlson přehrával video, kdy ona na dotaz, co teda jako ten Nord Stream 1 a 2, tak řekla, no to je, jako parafrázuji ty slova, ale řekla ve smyslu, že je velice potěšená, že ten Nord Stream 1 ani 2 neexistuje. No tak to je co tady, prostě tady se zesabotuje takováhle tepna energetická do Evropy, evidentně je to na požadavek Ameriky, tam už ani nikdo o tom nepochybuje a tady všichni se jenom culí a to je prostě nějaká sebevražedná mise, nějaký sebevražedný kult se tady prostě odehrává v této západní Evropě a naše vláda, která jako vidí to obyčejný člověk, vidí to každý jeden obyčejný člověk, tak nevím, proč to nevidí vláda, nebo proč aspoň dělá, nebo proč dělá, že to nevidí, ale aspoň v tom sebezáchraném, tak nebudu prostě, když vidím, že se potápí ten západ, no tak nepolezu na tu samou lodičku, tak když nechci prostě na tu lodičku doprava, protože tady Rusko je největší, já nevím, vejlupek všeho zla, no tak snažíme se tady držet, jako dělejme, že nic, prostě dělejme, švejkujme a nějak se tady jakože do ničeho nepleťme, ale oni prostě, a ještě tady Pavel, generál Pavel ani není inaugurován a už tady bude prostě vířit vody a negativním způsobem velice, že bude telefonovat na ten Tajvan, no tak no. Paní doktorka, to vám ještě řeknu perličku, co jsem se dneska dočetl na mainstreamu, na novinkách, nebo na Seznam zprávách, teďka nevím, kam jsem to zabrousil.
Paní předsedkyně sněmovny Adamová Pekary prohlásila, že korespondenční hlasování bude, i kdybychom ve sněmovně spát neměli. Teda spát měli, jo, že by tam byly obstrukce. Takže jestliže oni mají 108, tak si zkrátka tu korespondenční hlasování prosadí. No a to už je potom naprostý konec s tím, s normálníma volbama. To jsme nakonec viděli v Rakousku při prezidentských volbách, že jo? A raději je ty volby nadlouho zrušili a manipulovali a masírovali ten národ tak, aby zvolil toho, kdo má být zvolen, až se jim to podařilo. Takže opravdu, když jsem říkal, a říkal jsem to rok předtím, že volby v roce 2021 jsou poslední volby, kdy můžeme rozhodnout o naší budoucnosti, a dopadly tak, jak dopadly, že se 1 170 000 hlasů hodilo koalici, té pěti koalici na stříbrném podnose, tak teď máme ovoce naší práce, sklízíme. No, ale možná ještě jednu bych si dovolila myšlenku. To, jak tady na placa, to nám takhle fakt do toho ksichtu nám jako plivou. Jo? Říkají, co tady, vy se tady snažíte, chodíte k volbám a tady ještě řešíte, jo? A podporujete kandidáty a nevím co. Tak v podstatě všichni asi posluchači vašeho rádia jsou dobře informovaní o tom, jaké plány mají globalisté. Jedním z těch plánů je, že národní vlády zmizí. A národní vlády by stejně by jen tak nezmizely, kdyby to byl nějaký dobrák, který se fakt do ty lidi stará, tak oni by ty lidi by ho nenechali zmizet, nebo nenechali by ho zlikvidovat, nebo já už nevím prostě, jakým způsobem se ty národní vlády budou ničit. Ale globalisté, jejich cíl je jedna globální velká vláda. Trošinku jenom odbočím, jsou tady jako různé takové jako dvě síly, které mají tento podobný cíl, některé jsou temnější, některé jsou světlejší, nicméně to je jakože jasný trend a drive a nikdy by se to nepodařilo, kdyby ten národ se tak nenaštval, jo, si řekne, co to tam nad náma, co to tam máme za věrchušku, my to přeci nepotřebujeme nic takovéhohle. A ještě je to všechno vymyšlený, je to ukradený prostě a náš hlas nic neváží, žádná demokracie neexistuje, tak pryč s nima. A jak tady národ vykřikne pryč s nima, tak se tady najednou objeví ten záchranář, ten globalistický, ale to se musí takhle stát v těch jednotlivých zemích, to, jako, to nemůže jít jako asi postupně. A řekne, no vidíte, to vůbec nepotřebujete takovýhle lidi, podívejte, jak byli na vás hnusní a vůbec se vás nestarali, nechali vás tady vyhladovět, zničili vám tady infrastrukturu, podívejte, už zase tady nepoužíváte ani traktor, ale zase to rejte tady rýčem. To všechno oni udělali tíhle. Pojďte, já vám s nima pomůžu, půjdou všichni pryč a já vás tady zachráním. No. To je vlastně ten cíl, který oni chtějí dosáhnout. A podle mého to, že takhle naplaca to, že se tady ještě před sečtením hlasu objevují články o tom, kdo vyhrál prezidentskou volbu a tak, tak to je všechno, to je v tomto smyslu. A jenom to ukazuje, jako to není náhoda, to je prostě to tam u toho udělali schválně. Tak už jste si toho všimli, vy blbečci, co my vám tady děláme, nebo ještě potřebujete víc, jo? Takže už jsme si toho, my blbečci, všimli. No, takže teď se budeme muset asi nějak smířit s tou informací, že to tady vlastně je jako ani trošičku v našich rukou a paní Pekarová Adamová taky tenkrát říkala, že tato vláda tady není pro lidi, tak možná i to jako uteklo, ale to asi jednou řekla pravdu. No, tak toto je vlastně ten cíl, jako opravdu přinutit ty národy, aby myšlenka, že ty vlády nebudou, aby jim připadala dobrá. A to se stane tím, že prostě bude mít člověk jich tak v zubech, že potom každá další varianta, jako když se nebude dívat za ten horizont a za roh, tak bude připadat lidem třeba dobrá. Takže já jsem fakt zvědavá, jak se toto bude vyvíjet i vzhledem k tomu, jaký konflikt, který se prostě rozpoutává, tady neustále nějaké provokace Ruska, Číny a podobně, místo uklidňování, tak neustále provokace, takže to je, jako, to je prostě papiňák jak hrom, který se teďkom ještě po ním podkuřují pěkně. No. Víte, Spojené státy už byly dvakrát na pokraji finančních kolapsů. Byli na tom špatně. Takže se vyprovokovala první světová válka samozřejmě za velké pomoci Angličanů, protože jsou to anglosasové oboje. A pak to byl problém za 20 let,
tak se vyprovokovala druhá světová válka. Teď chodí zprávy, a to jsou prosím zprávy ze Spojených států, z těch jejich webů, že tam mají ohromné množství, protože už teď kongres musel znova odsouhlasit navýšení státního dluhu, aby se ekonomika Spojených států doslova nezhroutila, tak znova musel navýšit státní zadlužení, které už není, dneska překračuje 3 biliony dolarů. No, pane Kapale, já možná vás trošičku opravím. Já jsem to poslouchala včera, kolik, jaký mají oni dluh, a je to 31 bilionů. Tak ne 30 milionů, 30 bilionů, také 31, no. Ano, ano, už mají 31, já jsem teda četl 30 bilionů, ne 3 bilionů, 30 bilionů, to znamená, no, to nikdy nesplatí. No, 30 bilionů národní dluh a víc než 173 bilionů dolarů mají nekryté nefinancované závazky, což jsou prostě dluhy a penzijní finance na penze, takže nemají, oni jsou v háji, prostě tam vlastně, jak v roce 1971 Richard Nixon řekl, že nebude, že prostě zruší to krytí toho papírku, toho dolaru zlatem, takže najednou začali tisknout ty peníze a vymysleli cosi, čemu se říká petrodolar, to vymyslel Henry Kissinger a tady tého grupa, a výměnou za to, že Saudskou Arábii prostě budou chránit jakože vojensky, ať to znamená, co chce. No a takže začal se používat petrodolar a vlastně všechny energie se musely kupovat v tom petrodolaru. Takže oni sice, Amerika vyráběla inflaci jak dluhy jak hrom, ale lidi prostě kupovali ten jejich petrodolar, takže to bylo, jak říkal tenkrát v Švejkovi, ten Švejkův, bože, polní kurát o to kac říká, to se nám to hoduje, když nám lidi půjčujou. A tohle je přesně to, co se dělo v Americe od roku 1971, no ale teďkom Saudská Arábie řekla a petrodolaru dost a vzniká ten BRICS. No a toto je jako hrozný problém. Takže Amerika je v brutálním průšvihu, protože mají inflaci jak hrom, dluhu mají jako hrom, nemají čím vlastně jako lepit ty svoje díry a bohužel tyto věci vždycky řeší nejlíp. Buď nějaká hrozná přírodní katastrofa, pád meteoritu nebo já nevím co, anebo válka. Takže ta třetí světová válka, ta je za dveřma, to je o tom žádná, protože Amerika si s tím neporadí. Nikdo už nekupuje ten její dluh. A oni to nemají jak vyřešit. A proto Amerika táhne za sebou Evropu, což je vlastně Německo, je jasná kolonie, která to ještě je kolonie od první světové i od druhé světové války, takže pořád je to jejich kolonie. No a táhne s náma a táhne i nás, protože tady naše vláda se jim přilepila na tu košili jako trus. A, no, takže nečeká nás nic pěkného. Já myslím, že si projdeme prostě strašnou milou. A je to jenom kvůli tomu, že to ohromné břicho těch Spojených států nenažrané, které vlastně tam se dobře žilo, ale na dluh se tam žilo jenom proto, že tady byl nějaký petrodolar, tak tomu je konec. A to bude mít prostě velice nepříjemné následky. Takže ta třetí světová bude a já jsem jenom zvědavá, v jaké formě. Myslím si, že jaderná nebude, protože to jako poškodí tuhle planetu asi nikdo nedovolí, ale budou to nějaké prostě hybridní, kybernetické, nějaké prostě blackouty rozsáhlé zemí, že se vlastně jako zlikviduje infrastruktura a společnost je strašně fragilní. Prostě ten, kdo bydlí v Praze v 11. patře paneláku, tak to je taková typická ukázka té hrozné fragility, protože když mu vypnou elektriku, vodu, nepřivezou mu housky a neodvezou mu odpad, no tak skončil. A když to takhle potrvá 3 týdny, no tak opravdu skončil. A bydlet ve městě bylo vždycky cool, jako my na vesnici, my jsme jako burizoni, že prostě na vesnici nikdo jako normální bydlet nechce a každý chce tu pražskou kavárnu, ale to taky udělali schválně. Prostě nahloučili ty lidi do tady těch velkých metropolí a to je tak křehký způsob života, že když ani není potřeba, aby někde padaly bomby, stačí, že se prostě vypne elektrika, voda, nazdar. Přesně, je to pravda. Oni tam dokonce tvrdili, ti už někdy ve středověku, ti vládci, že když se sousedí lidé ve větších městech, tak jsou snáze ovladatelní. Ano. Protože ano. Když jsou rozptýlení potom venkově, no tak by to tehdejší vojsko na těch kobylkách muselo objíždět velký kus, když tady to bylo v nějakém městě, kde bylo, já nevím, 10 000 lidí, no tak to obklíčí a byl konec. Nebo hrady. Obklíčí nechali vyhladovět. No a tohle to je přesně to říkáte naprostou pravdu. Stačilo by na týden vypnout veškerá média. Elektriku, plyn,
vodu. Jo? No a pokud vlastně člověk v tom paneláku nespláchne, tak ani ten soused pod ním nespláchne. No a jako hromada věcí jsou takové infekce, které jsou přesně alimentární a ano, jakmile tam ano. propukne toto, no a nebude voda, aby, když má průjem, aby se napil, no tak to je to, jako nahloučit lidi do města a pak způsobit takovouhle jakože jako hups, výpadek všeho. Teďkom, myslím, že Pakistán vypadl jako celá krajina včera, předevčírem, kdy to bylo, prostě vyhodili celý Pakistán. Včera zase Los Angeleské letiště vypadlo, jo? Takže takové jako zvláštní blackouty už se objevují, což předtím nebývalo. Tak jestli někdo si trénuje, jak to bude, nebo já nevím, ale rozhodně toto je vlastně strašně jako křehký bod Achillova pata této přejemnělé společnosti. Já se domnívám, paní doktorko, že to, co jste řekla za B, je správně, že si to někdo trénuje, protože já jsem přesvědčen, a teďka mě zase můžou žalovat nebo nadávat mi, že řeknu svůj názor, ale já jsem přesvědčený o tom, že COVID, celé to šílenství covidové, bylo jenom generální zkouškou světa na to, jak se dá lehce celý svět ovládnout. Určitě. A zjistili, že dá. Ano. Že strachem se dá úplně udělat hrozně moc věcí. A vlastně s tím covidem a jak to jakože, že to je opravdu jako ta plandemie, ten scénář, tak já možná bych se tady posunula malinko v Davosu teďkon 2023, tak Ezra Levant, což je reportér z Rebel News, tak odchytil Alberta Bourlu, což je CEO, vlastně šéf Pfizeru, odchytil ho na ulici a ptal se ho, jako jestli by mu mohl odpovědět na otázku, proč, co mu může říct k tomu, že vlastně svět byl obelhán tou vakcínou, že určitě nechránila, nebránila přenosu, že tenkrát se jako prostě se objevila zpráva od nich oficiální, že to nikdy ani netestovali a že jako co to prostě způsobilo jako katastrofu, tak Albert Bourla jenom šel a uculoval se prostě jak takovej hajzlik, ale úplně jako je se uculoval, ale tam na něm bylo vidět, a toto je přesně ono. Oni si myslejí, že já nevím, že se narodili ze zlatou žíci v pusa, že někdo jako z toho průšvihu vytáhne, nebo já nevím, co mají, jakože jakého velemocného šéfa oni mají, že si myslí, že všechny zachrání, ale oni jsou úplně nehorázně drzí. Jo? Takže on jenom šel vedle toho reportéra, ten se neustále vyptával a Bourla si jenom uculoval, prostě odporně se uculoval. A potom, tedy 25. ledna 2023 se to objevilo zase, tak v Pfizeru byl ředitel nějakých světových research and development strategických operací a mRNA vědeckého plánování, jmenuje se Jordan Walker. A toho odchytili prostě na skrytou kameru někde v baru, byl na rande s nějakým chlapíkem. Jordan je taky chlapík a byl teda na tom rande a tak popíl mochy to či co a pustil si pusu na špacír a začal vykládat o tom, že Pfizer vyrábí varianty SARS-CoV-2 a že to prostě pasážuje přes opice a že chce, aby vytvořil nějaké opravdu efektivní a infekční kmeny a že potom Pfizer bude vyrábět vakcíny. Takže jinými slovy, budeme vyrábět chorobu a potom budeme na to vyrábět lék. Ano. Načež potom z projektu Veritas další den nebo nějak tak ho odchytil reportér a říkal mu, jestli by se mohl vyjádřit tady k tomu, co tam říkal. No, ten málem spadl na zadek a byl z toho incident v té restauraci. Ale jediný, kdo to o tomto prostě mluvil v mainstreamu, což je takový jako jenom částečně vlastně mainstream, tak byly Fox News. Jinak všichni o tom mlčili, ale to je obrovská zpráva. Sice to bylo získáno takovým, jakože dobře, tak někoho natáčeli v opilosti na nějakým rande, není to jako pěkné, ale toto jsou už věci prostě opravdu, které se týkají celého světa. Jo? Takže tam asi to člověk odpustí, že někoho takhle jakože nafilmovali. Ale ani to nemělo vůbec žádný ohlas, takže Bourla se uculuje jo, na takovýhle dotaz. Tady odchytí tohodle prostě srandíčka na tom rande a to mělo rozpoutat prostě obrovskou bouři. Všechny noviny to měly přinést, jakože co se děje. Ne, pod koberec, všechno pod koberec. To je jako, takže vlastně oni falšují volby, dělají, co chtějí, vůbec nedodržují ústavu, dělají úplně prostě, úplně, co chtějí, prostě úplná anarchie jako ze strany vlastně těch vládních garnitur a ještě ti to, co prostě poškodili tolik lidí umřelo, tak ještě budou uculovat. Prostě já vůbec jako nechápu, kde má nějaký zbytek svědomí, nebo já prostě nevím, co jsou to jakože za kreatury, to není ani člověk, tohle stav. Oni nemají svědomí.
tyhle ti lidé. Ale podívejte se, on o tom hovořil otevřeně už dopředu Bill Gates, že lidstvo čeká další velká pandémie, zase nějakého viru, a že by se na to měly ty farmaceutické firmy připravovat, jo, tak on to říkal. A to proběhlo i tady. A nic. A nic, všechno nic. A vlastně i všechno, prostě všechno to hrozné, co se jako kdyby stalo, tak oni ohlásili, že stane, a stalo se. A nic. Nikdo prostě, opravdu ta vláda, nebo vláda, to je takové jako hezké slovo, to já nevím, jak bychom ty lidi měli nazývat, to není vláda, to je prostě, jsou diktátoři, to je prostě nějaký neofeudalismus, otrokáři, nebo já nevím, ještě tady právo první noci budou za chvilku vyžadovat, jako, jak to kdysi bylo. Oni si dělají, co chtějí. Teďko zvedli vlastně ceny těch nemovitostí, to strašně jako podrostlo tady v naší vesnici, takové domečky všelijaké, které prostě fakt jako možná k demolici, ani ne k totální rekonstrukce, to takové strašné prajzy, že to nemůže si nikdo koupit. A teďkom ještě přichází nápad, že vlastně nemovitosti se zdaní. No, a každý rok, že se budou zdaňovat. Tak někdo je, zaprvé nevím, proč bych měla zdaňovat neustále nemovitost, kterou jsem třeba zdědila po rodičích, je to jako rodinné stříbro a prostě vůbec nechápu proč. A za druhé, když někdo tady artificiálně vyšroubuje ceny 3x nebo 5x nahoru, protože to oni umí udělat, tak pak řeknou, tak a budeme danit tady tu 5x cenu. Jako to už vlastně člověk si pak říká, jak má na to reagovat. Jako má na to reagovat jako míru milovně, nebo jak? Víte, no, ono se nejedná, paní doktorko, že to nemovitosti zdaněný jsou, ale doposavat se to dělalo a jsou oproti dřívějšku třeba před 20 lety, tak ty daně z těch nemovitostí se zvedly 2x, 3x, ale vycházejí z algoritmu velikosti té nemovitosti z pater, protože patrová budova je více zdaněná a tak dále. A jenomže oni, a uniklo to Pirátům, proto prohráli volby v roce 2021, tak oni chtějí a mají to v plánu ty nemovitosti sebrat tím, že zdaní ty nemovitosti procentem, anebo dokonce 2% z tržní ceny. Ano, tržní proto ceny, ty no, ceny šly tak nahoru. A když ta tržní cena je 5x vyšroubovaná, ano, nebo 3x, nebo nějak vyšroubují 100x, jak budou chtít, no tak to by bylo, by nás nezrujnovali. Kdo na to má? No nikdo. A právě proto, a zase přišli na to proto, že to mi říkal pan Štěpán, tady říkal v rádiu, pan Vladimír Štěpán, že si to zjišťoval někde statisticky, Česká republika je na prvním místě v Evropě, v Evropské unii teda, v počtu soukromých nemovitostí, domů, chalup, zahrad, polností, lesů. Na prvním místě. Jsme sladké sousto pro ně. A tam jsou ohromné zisky. No tak nás o ně takhle chtějí připravit. A to nezaplatíme nikdo. Právě proto ty ceny těch nemovitostí a bytů taky šly tak nesmírně skokově a nesmyslně nahoru. To je všechno připravované. No, ale tohle z toho, vlastně já si jako říkám, že když sem přijde někdo v nějaký extrémní výběrčí daní nebo něco, tak já ho asi 3x požádám, aby odešel a potom třeba poprosím svého psa, aby mu to vysvětlil. Jako nevím, to je vlastně jako, že zahranou úplně všech nehorázností. A to budem, ale bohužel jsme v tomto boji všichni jako sami za sebe, protože tady vláda nefunguje. Vláda, která by třeba mohla nějaké změny udělat, tak se tam nedostala a ani nevím, neznám mechanismus, který by existoval, že by se tam dostat mohla. Takže to musí opravdu zastavit každý sám na sobě, tohle. To se asi jinak nedá. Ten, kdo půjde ty daně vybírat a 3x mu někdo utrhne ty štěkající kalhoty, no tak třeba pak už řekne, že to dělat nebude, protože třeba taky zjistí, že má nějaký svědomí, že nepůjde těm lidem odpojovat ty elektroměry, protože třeba všechno se dá i řešit, se dá odložit do 2-3 roky, dá se odložit na léto třeba odpojování elektroměru, nebo tak jako všechno se dá vlastně vyřešit tak, že se nemusí jít jakože na krev, jo. A já myslím, že to bude muset prostě jako zastavit. Ne, že myslím, já jsem o tom přesvědčená, že to každý musí zastavit sám na sobě, protože to se jinak asi nedá. Tady jako nemáme žádné zastání. A nebudeme mít. No a
Pán Bůh vždycky říká, nebo teda pán Bůh vždycky říká, říká se, že pán Bůh by říkal, že já ti pomůžu, ale člověče, taky si pomož sám. Takže, hele, já prostě nevím, jako já myslím, že jdeme do hrozný mely. Ano, Jako ta ano. Amerika se sype a to, že se sype Amerika, bude pro nás znamenat, jako že opravdu to budou kotrmelce, takže uvidíme, no. Takže určitě odstěhovat se z 11. patra ze Kam? sídliště v Praze, pokud je to možné. Kam? A Není kam. no, ne, no, ale tak třeba, nebo nějaký kontakt s rodinou, něco, prostě jenom tam nezůstat, protože to je asi to nejhorší, co se může člověku přihodit v tuto chvíli. Ono, paní doktorko, to nejhorší, co se může přihodit, je to, co jste popisovala, a je tam ještě jeden aspekt. Já jsem tady měl pana Aleše Přichystala, který píše knížky, on je to ten prepper, a píše knížky, jak přežít, tohle to všechno, a on tam popisuje historickou skutečnost, kdy někde v Kanadě, na rozmezí Kanady a Ameriky, teďka už si nepamatuju, v kterém větším městě, na 3 dny byl velký blackout. Druhý den se začalo šíleně rabovat, protože došly potraviny, lidi nemají žádné zásoby. A došlo k rabování, došlo k přepadávání, došlo k nájezdům na venkov kvůli potravinám. To všechno by nás tady čekalo, protože si neumí nikdo představit, co je hlad. My jsme ho nezažili, já ho nikdy v životě nezažil. No a možná, že nás to všechno čeká. Prostě já nevím. Nemyslím si, že by tady byla ještě nějaká pandemie, nějaké infekční choroby, protože fakt už je to tak profláklý. Už se ví, že ty kmeny těch covidů, prostě, že ty SARSu, že vyráběly, že tady prostě, že to byl jeden obrovský podfuk a tak skončíme třeba s tím výrazem podfuk, nebudeme to jako víc rozšířovat. Takže už by se jim asi nepodařilo, aby se tady zase lidi srocovali na nádraží, aby se nechávali píchat nějakou vakcínu se proti něčemu. To a myslím, že každý by už se tak bál, že by do toho prostě nešel. Takže, ale WHO udělalo pandemický plán, všechny země ho přijali nebo jsou v procesu ho přijmout. A ten pandemický plán znamená, že se skutečně můžou zase nařídit lockdowny a veškeré omezování, jak jsme tady zažili. A klidně i kvůli nějaké, nevím, klimatické nebo jakékoliv vymyšlené, smyšlené katastrofě, kterou oni prostě vyfabulují, někde se zase povyrábějí nějaký videa a všichni se zase leknou, že to nebude teď virus, ale bude to, já nevím co, třeba jo, úplně jako, že se tady vyfejkuje, že někde vybouchla atomová bomba, udělá se takové video, se prostě použijí záběry ještě z Nagasaki a z Hirošimy, nepoznáme, že to je odtaď a všichni se prostě leknou a tady generál zavelí a všichni doma, nikdo nevyleze ven, protože je radioaktivní spát nebo cosi, no a 3 měsíce budete zavřený doma, no a pokud nemáte 3 měsíce co jíst, tak se vám to nepodaří se potom už dostat ven. Ano, No tak prostě opravdu nečekejte od vlády nic. Všechny informace, které vám dávat, jako tu minci, takhle jako 5krát otočte v prstech, jestli je pravdivá či nepravdivá, nevěřte ničemu a přichystejte se na tuhou zimu. A to myslím, jako, že tuhou zimu v uvozovkách, ono už za chvilku bude jaro, naštěstí tato zima není nějak tuhá, ale myslím tím, že prostě nebude. Jako v Americe jste možná zaregistrovali, je tam strašně moc sabotážních akcí na různou infrastrukturu týkající se potravinářství. Jsou to kuřecí farmy, farmy na vajíčka, prostě masozpracující průmysl. Vyhoří to, vybouchne to, prostě přestane to pracovat, protože mají nějaký roční maintenance nebo něco a jedno za druhým. A vlastně to jsou stovky a stovky tady těch zařízení po celé Americe a to nejsou žádné malé firmičky, to jsou vždycky obří, gigantické podniky, které jako dělají pro obrovskou populaci nebo pro obrovskou část té americké populace. Takže tam vlastně s hrůzou se na to dívají, co se děje a kromě toho i nějaký rafinéry vlastně těch ropných produktů a tak to tam vybuchuje a jedno za druhým. A vlastně jako říkají, kdo to dělá, kdo nám to tady dělá, no tak prostě ničí se infrastruktura. Pokud se poničí infrastruktura, no tak ta společnost se stane tak křehonkou, že se do ní jenom cvrkne a ona se prostě sesype, rozsype. No. Paní doktorku, budeme pokračovat po přestávce. Máme Jasně. 20. hodinu a já se jenom chci, aby si na to doufám vzpomenu, k tomu chtěl ještě vyjádřit a zeptat se vás, co se týče těch potravin. Tak kdybych na to zapomněl o tu přestávku, tak mi to připomeňte. Jasně, tak dáme potravin hned po přestávce. Ano, dáme.
Dobře, tak jo. Tak jo, ve čtvrt na 9 se budu slyšet, těšit na slyšenou. Jasně, děkuju. Tak máme po přestávce a já volám paní doktorku Pekovou. Slyšíme se, paní doktorko? Ano, zase na značce, jako obvykle. Jako obvykle, děkuju moc, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem. Paní doktorko, vy jste lékařka, vy jste odborník, já jsem laik, ale zeptám se vás, co se týče potravin. Já se domnívám, že bílkoviny jsou nezbytnou součástí rozvoje lidského mozku a největší přínos bílkovin je v mase. A my jsme teďka svědky už delší dobu, jak se záměrně likvidují všechny typy masných potravin. Nejdřív to byla nemoc šílených krav. Vybily se ohromná stáda krav. Zvedly se ceny. Potom se vybíjely ovce v Anglii třeba. Teď se vybíjejí slepice. Příští rok čekám, nebo letos možná čekám, že se přijde ohromná vlna myxomatozy a vybijou se králíci. Už se zakazují chovat slepice venku. A teďka dokonce už Evropská komise schválila jako potraviny třeba mouku z brouků a jíst brouky. A přitom jsem četl, a to se ptám, jak to je, že ty brouci obsahují chitin, který je neodbouratelný a rakovinotvorný. Co to všechno má znamenat, že nám třeba v České republice od roku 1989 klesla spotřeba hovězího masa o 70%. No, takhle, já se domnívám, že k určitému posunu možná v tom, jakým způsobem, takhle, za normálních okolností, kdyby to nebyla tato situace, kdy evidentně, jak nás nazývají, že useless eaters, to znamená darmo šlapové nebo darmo žrouti, jo, tak nás nazývají tady ty elity ve Světového ekonomického fóra. Kdyby to nebylo v této situaci, tak by člověk úplně realisticky uvažoval o tom, že možná společnost dozrála k tomu, že by a technologie jsou dost daleko na to, aby se vlastně daly některé druhy živočišných potravin vlastně vyrábět. Protože ne vždycky jako ta zvířata v těch chovech, prostě člověk má představu, že maso roste v Lidlu a maso roste v Tesku a když je někdy konfrontován s tím, v jakých podmínkách ta zvířata žijí, tak mu je vlastně potom smutno a kolikrát třeba, když má doma ty králíky, tak je nedokáže ani zabít, protože to jsou ti milá. Takže je tam taková jako schizofrenie divná, nebo asi přirozená ve vztahu těm zvířatům, takže jako za mě určitý posun jako kdyby v tom, jak se získávají živočišné bílkoviny pro lidi, by asi nastat měl, protože jak říkám, ne vždycky se ta zvířata prostě chovají jako v podmínkách, aby člověku nebylo z toho ousko. Ale oni zase uchopili, jako tady ti globalisté, šílený satanistický, tak uchopili tady tu myšlenku tak, aby vám ji úplně zprotivili. Takže jejich představa, že se budou pěstovat červy, ideálně třeba v nějakém hnijícím mase, nebo že se tady bude propagovat kanibalismus, protože proč by se měli, jako úplně, jakože hrozné věci. Ano. Takže já je podezírám, že jakože je tady možná nějaká agenda, která má jako dvojí řešení, buď nějaké rozumné a zajímavé, nebo nějaké hnusné, ze kterého se člověku chce zvracet. A oni zásadně vybírají tu variantu, tady ti WEF, Světové ekonomické fórum, a tady ti globalisté vybírají ty varianty, ze kterých se člověku chce zvracet z té představy. Přičemž, co se týče hmyzu, tak když jsem byla ve Vietnamu, tak strašně to bylo dobré, prostě smažené cvrčky s pivem, to byla úžasná lahůdka, ale není možné se tím živit, to je prostě lahůdka, to jako když si někdo dá smažené brambůrky, tak taky nemůže z nich být živ a zdrav, to je prostě takový jako snack, to je jenom ta lahůdka. Nemůže to určitě nahradit potravu, kterou člověk normálně jí a navíc my jsme tady trošku jako, je to skutečně i tak, že každý je jako geograficky nějak založen, takže my tady máme nějaké jiné stravovací návyky, náš metabolismus je něčemu jinému přizpůsoben než metabolismus Japonce, Číňana nebo prostě jiných zemí. Každý má nějaké jiné stravovací návyky, takže varianta, že by nás převedli na nějakou mouku z cvrčků a prostě pražené, smažené, mleté, dušené, nějaké cvrčky, no tak to jenom způsobí skutečně vlastně katastrofu těch lidí, protože náš trávicí trakt na to není přizpůsoben, takže nevím, jestli to povede k nádorům, ale určitě to povede k nějakým potravinovým alergiím a nesnášenlivosti a to prostě bude jako přiroste nemocných lidí. Takže toto určitě není cesta,
tak, jak to oni berou. Prostě oni to všechno berou šmahem. Oni zrušili ty farmy v Holandsku. Teďkom tam zavřeli nějaký zdroje plynu, tam měli, tak to všechno zavřeli. Prostě oni všechno vlastně ničí. A člověk si to nemůže vysvětlit nijak jinak, než že my jim tady hrozně vadíme. Že oni prostě chtějí tu zeměkouli pro sebe, tady ty takzvané elity, přičemž zase říkám, že elita je v mých očích už pejorativní výraz, to prostě už se vyrovná jakémukoliv jinému pejorativnímu slovu, tak oni to chtějí pro sebe, aby jsme jim to, my, ty useless eaters, aby jsme jim to jako neubírali. A toto jsou ty cesty. Takže já si pořád myslím, že prostě tady ta naše Česká republika s tou povahou těch lidí, že to nebude tak vyakcentované a tak ostré, jak to bude v nějakých těch zemích, jako třeba v Německu, tam bude Befel a budete jíst cvrčky a oni prostě řeknou, dobře, budeme, protože oni jsou to prostě germánská natura. Já myslím, Ano. že je nějaká šance, že to nebude tak ostré a tak drsné, ale to je taky zase na nás, prostě jak to dovolíme. Třeba v Americe jednu dobu běželo cosi, co se jmenovalo Beyond Meat, a byla to úplná náhražka vlastně masa, nějaká úplně prostě nějaký blaf. No a prodávali to v těch fast foodech, jakože alternativu k normálním hamburgerům a tak. A nikdo to nekupoval, no takže to prostě přestalo. Takže lidi to nekupovali, takže pokud to lidi nebudou kupovat, no tak ten, kdo to vyrábí, no tak to bude co vyhazovat, nebo bude krachovat, nebo jako já nevím co. Takže nevím, tak já budu prostě půl roku vegetariánem, nic se mi taky asi nestane, ale nějak se prostě jako hele, vždycky všechno vypadá tak hrozně, ale jako ta realita nakonec, jako dá se z toho šílek vykličkovat, nějak se jako dá najít cesta. Nevím, třeba je to teď úplně extrémní, co se na nás valí, a to jsme ještě nikdy nezažili, ani si nemůžeme představit, ale jako převést dietu na cvrčky nebo na nějaké červy, které rostou v nějakém shnilém mase, jak oni si k tomu úplně libují v těch hnusotách, jak to jako ještě takhle jako prostě podávají. No, to si myslím, že varianta není, že to potom opravdu i ten náš holubičí národ slovanský asi zvedne tu pěst a tu pěst pak i použije, protože to je vlastně, to je urážlivé, to uráží jako člověka, aby takovéto věci dělal. Takže existují technologické varianty všeho, ale ne nechutné a hrubé. A oni vlastně propagují jako nechutné a hrubé varianty, které jako ponižují vlastně lidství. Takže to už tady samozřejmě jako uzákonňují nějaký zákony, tak ano, dělají to, protože tady Brusel nařídí, ale neumím si představit, že by třeba pan Teplý, šéf Madety, že by tady na to přistoupil. To je prostě, to je aristokratický člověk, který má úroveň, jo, aby najednou začal dělat takovéhle věci. Já si neumím představit, že by to prostě, že by to tady někdo jako v nějaké větší míře, že by se to prosadilo. Prostě přijde mně to, že to není možné tady v této naší zemi, a doufám v to teda. Já taky doufám. A další ještě věc, která mě zajímala. Já jsem se dočetl, že v Rakousku teďka zase strašejí před nějakým novým virem, který se jmenuje Born. Jo, a už tam z toho zase lidi mají strach. Není to další pokus o nějakou plandemii? No, bornaviry jsou ptačí viry a týkají se třeba papoušků, hlavně se týkají jako papouškovitých, vlastně papoušků se týkají, takže ten, kdo vychoval papoušky ve velké míře, tak vždycky bornaviru se obává, ale bornaviru se lidi obávat nemusí. To není virus, který je patogenní pro člověka, protože virus je jako velice aristokratický jedinec a vybírá si nejenom, jestli je napadne papouška, sovu, anebo člověka, nebo psa, ale ještě si vybere si papouška, nikoli sovu, a u toho papouška mu napadne jenom mozek, jo? Nenapadne mu třeba kůži. Jo? Takže oni mají takový tropismus, oni jsou skutečně jako velice selektivní, takže pokud se jedná o bornavirus, tak určitě se to lidí netýká, pokud to samozřejmě nebude nějaký laboratorně upravený kmen, který najednou získá afinitu k lidským buňkám. To samozřejmě vyloučit tuto variantu nelze, ale pokud by se to stalo, tak to už asi víc na plac, a to říct nejde, že je to z laboratoře. No, takže bornaviry nejsou lidské viry, jsou to ptačí viry. Tak, paní doktorko, máte tam ještě něco, co jste si připravila, co byste řekla Jo, posluchačům? ještě ráda bych jednu Právě. věc vlastně. Dneska jsem to slyšela, ráda bych to teda lidem řekla, protože to souvisí úzce s tím, v jakém tady nějakým, v jaké iluzi my tady vlastně žijeme.
protože objevila se společnost, která se jmenuje 11 Labs, jako 11 laboratoří. A jejich produkt je vlastně software na klonování hlasu. A viděla jsem video, kde mluví Leonardo DiCaprio a najednou on mluví na Světovém ekonomickém fóru, zrovna to bylo. A bylo to potom udělané tak, že najednou začal mluvit jako Joe Rogan a potom mluvil jako Bill Gates a potom mluvil jako nějaká herečka, to jsem zapomněla její jméno. A on pořád vlastně mluvil, jenom vyměňovali ten hlas. A tady to 11 Labs, tak nahrajete tam vlastně nějaký text, nahrajete svůj vlastní hlas a je to teda založeno na umělé inteligenci, klonuje to umělá inteligence ten váš hlas a vlastně ta umělá inteligence přečte podle vašeho hlasového vzoru ten text a je to tak strašně blízké originálu, že vlastně ten, kdo by třeba toho člověka neznal blížeji, tak by se spletl a myslel by si, že skutečně to říká on. Takže chci jenom tady upozornit lidi na to, že se objevuje hromada všelakých videí, tady koluje po těch všelakých sociálních sítích a tak. A hrozně si dejte pozor na to, jako nejenom, že třeba já prodávám nějaké podle tady internetu nějaké produkty, už nevím na co, nějaký prášek do pečiva má rozrušovat nějaké tromby nebo prostě nějaké úplné blbosti, to vůbec se mě netýká. Jo. Takže internet krade lidi, přiřazuje všelijakým jako nesmyslům a tohle z toho klonování toho hlasu je tak autentické, že když vlastně neznáte toho originálního člověka, tak lehce podlehnete představě, že fakt to říká on. Takže dávejte si opravdu pozor na to, že vám někdo třeba přepošle nějaké video a řekl, podívej, co tam ten říká. Vůbec to nemusí být on. A já bych si tady k tomu dovolila, a to z mé strany asi už bude to poslední, co jsem měla, to nejdůležitější, pak ještě nějaké věci, a to asi není tak důležité. Já bych si dovolila vám tady citovat kousíček, jenom pár vět z jedné knížky, která je, ten rukopis je 100 let starý. Napsal to Oskar Ernst Bernhard, narodil se v roce 1875 v Sasku, jeho pseudonym je Abd Rushin a ta knížka se jmenuje Ve světle pravdy. Já jsem teda ji dostala od jedné vzácné dámy a je to teda rukopis z roku 1924 a v druhém díle, má to tři díly, na stránce 266 je cosi, co bylo aktuální před 100 lety a dneska mimořádně nadále a souvisí to tady s tím, všelijakým deepfake, že nevíte, jestli to je pravda, nebo to není pravda, co vám to taky podstrkává, že se neumíte vlastně orientovat v té realitě. Tak já vám to zdolím tady přečtu. Je to taková jako, že starší čeština, tak odpustím, že to je 100 let staré. Proto je nyní na místě povzbudit ke klidnému uvažování a k rozvinutí vlastní schopnosti spravedlivého úsudku. K rozvinutí vlastní schopnosti, která se nechce slepě spoléhat na cizí názory a která něco přijme, o něčem smýšlí, mluví a určitým způsobem jedná jenom podle vlastního cítění. Člověk nesmí nikdy zapomínat, že jedině on zcela sám je plně odpovědný za všechno to, co cítí, myslí a koná, i když to bezvýhradně přijal od druhých. Blaze tomu, kdo dosáhl té výše, že při každém posuzování a odsuzování nejdříve zkoumá, aby pak jednal podle svého vlastního cítění. Tím se vyhne tomu, že není spoluvinen jako tisíce jiných, kteří často jenom z bezmyšlenkovitosti a stouhy po senzaci se zatěžují následkem předsudků a pomluv těžkou karmou. Ta je vede do oblastí, jejíž utrpení a bolesti nebyly by museli nikdy poznat. Takže tím chci říct, že dejte na svůj úsudek. Intuice, to bude to první obrovské tykadlo, které budete mít vystrčené, jak ráno vylezete z postele, protože opravdu hromada věcí kolem je fake. Je to deep fake a nepoznáte. Nevíte, co s váma si kdo hraje. Takže intuice obrovská musí být. A buďte přísný a buďte ale spravedlivý. A i když tlusté půjde do tenkého a já bohužel se obávám, že ty kotrmelce prostě přijdou, tak pomožte a pomozte nezištně každým, kdo to bude potřebovat a mějte z toho radost, že jste někomu pomohli, protože fakt čekají nás těžké chvíle, ale když víme, že to bude, tak budeme připraveni. Ale to, co potřebujete vědět, prostě dejte na svůj čuch, na svůj cit, na svůj intuici, protože těch všelijakých jako deep fakeů, které produkuje umělá inteligence, je hrozně moc a vlastně nesmíte se nechat zmást tím, že se vám zdá, že někdo něco říká, přitom to ten člověk vůbec není. A nepoznáte to, je to opravdu dneska, prostě ten svět se hroutí fakt do záhuby, ale
pojďme se nějak vynasnažit, aby jsme z toho kolotoče nějak prostě vyplavali a aby jsme to přežili. No. A víte, paní doktorko, co je pro mě nejhorší? Malověrnost. Lidi se nechají hrozně moc ovlivnit. Jsou lidi, kteří mají svůj názor a pokud nedostanou naprosto pádné a relevantní, řekl bych, fakta, tak si nad tím stojí. Jenomže jsou lidi, kteří jsou jak vítr, jako plachta ve větru. Jednou fouká zprava, jednou fouká zleva, jednou ze předu, jednou ze zadu a mění ten svůj názor. A to je možná právě to české, že Češi jsou lidé, nebo hodně z nich, ne všichni samozřejmě, kteří strašně rychle mění názory, mění postoje a strašně rychle se jim mění, řekl bych, přízeň v nenávist. Jo, já jsem to kolikrát už zažil na své vlastní kůži. Kde se to bere, že lidé, kteří se tváří jako přátelé, najednou z ničeho nic, aniž by ten, bych jim já něco provedl, tak najednou tak strašně nenávidí. No, ale tak to je asi nezralostí těch lidí, ale jak tedy říká vlastně Abdrušin v roce 1924 a teď po 100 letech je to stejně tak důležité a aktuální, všechno, než si to vezmete za svoje, zkontrolujte, probádejte zdroje informací, čtěte, zkoumejte, čtěte, hlavně čtěte a neskočte prostě na první návnadu. A když se vám podaří se tímhle způsobem jako kdyby chovat v tom, jak budete cedit informace, které vezmete, že jsou pravděpodobně možná správné, možná nesprávné a dále budete zkoumat, tak potom se vám nebude stávat, že byste v pondělí říkali ano a v úterý ne, anebo že byste někoho hrozně milovali a pak najednou byste ho nenáviděli. Prostě vytvoříte si poměrně stabilní úsudek, který bude vlastně se jenom stabilizovat a bude dál jako dobře růst, ale to znamená, že nebudete opravdu vládek ten plášť, jaké video vidíte, co slyšíte, ale budete jak pes prostě konzistentně za tou informací a budete si to prostě ověřovat ze všech stran a potom si uděláte jasný názor, který jste si sami vypodložili, že je to tak a potom už vám může tady deepfake říkat cokoliv a tady nějaké klonované hlasy a nějaké nesmyslné internetové ty prostě advertisements, já nevím, je to česky, no, že se tam něco prodává a prodává to nějaký člověk, který ho znáte a to je třeba taky úplně celé smyšlené, jako třeba v tom mém případě neprodávám na internetu nic. A, takže musíte jenom vidět, že to je úplná blbost, že to není možné, aby tam Peková prodávala prášek do pečiva, že bude léčit sévy, ale dost lidí mě volalo a ptalo se mě na to, jestli je to pravda nebo ne, takže evidentně je to jako cosi, co na někoho zafungovalo, takže svůj úsudek, svoji intuici, jako ta musí být úplně pevná, protože ze všech stran jde hrozná lež a vy musíte v tom umět plavat a nejenom plavat, ale plavat na povrchu a prostě když se to ještě začnou ty vlny přestovalit, tak se musíte pořád držet na hřbetech těch vln a prostě nesmíte utonout. To je náš úkol, proto se takhle potkáme v tom rádiu, aby jsme si říkali věci, abyste byli v obraze, abyste byli informovaní, abyste dokázali prostě aby vás zbytečně nevystrašovaly věci, které vám připadají nelogické. Všechno vlastně se ukazuje, že má logiku. To za prvé, za druhý, paní doktorko, lidi jsou opravdu hodně vystrašení. Nám volala jedna posluchačka s tím, že jejímu příbuznému přišel dopis z ministerstva vnitra. A byla z toho úplně na mrtvici. Ona teda pravda nežije v České republice. Nevím, odkud volala, už se nepamatuju. A přitom se nejednalo o nic jiného. Ale o datovou schránku, ne? O datovou schránku, přesně tak. Mně to taky přišlo, tak jsem a kolegyně to přebírala, říkám, tak už asi jdu do basy. A ona říká, ne, ne, to má žlutý pruh. Tak je. No, takže hele, v klidu, opravdu s náhledem, klidně uvažovat a vynořit ze sebe tu vlastní schopnost úsudku. Každý to má a nespoléhá na druhého. Teď prostě opravdu jdeme do velmi těžké doby a musíte spoléhat sami na sebe, na svoji rodinu, na své blízké okolí a doufat, že všichni musíme doufat, že nám Pán Bůh pomůže, že nás má přeci jenom ráda, že nám pomůže. A hlavně, paní doktorko, ta rodina by měla držet pohromadě. Přesně tak. A ne, co jsem se dočetl, jak se kvůli volbě prezidenta rozhádala rodina, že spolu nemluví.
No tak kdyby Otec, si teď syne se poslechli synem. třeba to, co jsme si dneska říkali, že to bylo všechno naplánované Naplno. dopředu a všechno jako vyfalšované, tak třeba se zase jako Tady musí usmít. dohromady. Takže jdeme na otázky. Krásný dobrý večer vám oběma. Prosím paní doktorku o odpověď. Zda je možné, že po aplikaci vakcín proti covidu může nastat v našem mozku stav, kdy plazí mozek nabíde větší dominance než za normálních okolností. Přeji vše dobré a děkuji, Pavel z Plzně. Tak ne, neumím odpovědět na tuto otázku. Nevím, co má pan Pavel z Plzně na mysli tím plazím mozkem. Rozhodně ta vakcína prochází hematoencefalickou bariérou, takže se dostává do neuronální tkáně a má tam prostě negativní efekt. To jsou ty různé, že ten pacient oslepl po aplikaci vakcíny nebo třeba ochrnul nebo tak, takže, ale jestli mu přibyl nebo ubyl plazí mozek, tak to nevím. Já taky to neslyšel nikdy. Tak další. Dobrý večer. Četla jsem, že v Americe vláda schválila použití vakcíny pro včely. Máte k tomu nějaké informace? Mám z toho obavu. Děkuji, Pálková. Ne, neslyšela jsem o tom, nevím. Ale je to možné, že něco zkoušejí na hmyzu. No, protože Je to ono totiž vyloučeno. včelstev rapidně ubývá celosvětově. Je to No velmi tak nebezpečné. oni, podle mě to bude prostě chemickým ošetřováním rostlin. Jo, že vlastně, když sbírají ten pyl nektar, no tak nemůže to být postříkáno. Pokud je, no tak Na nás zahynou. je, Takže já ano. si myslím, že ta chemie v prostředí, že jim asi, že to Byla. způsobila. Tak, dobrý večer, vážení. Dnes jsem si poslechl pořad Žijeme v hologramu. Tohle je cesta do budoucna. Děkuji paní Pekové za odvahu a statečnost v pořadech. Doba je a bude těžká s úctou. Zdraví Michal 62. Jo, Děkujeme. děkuji. No, jestli někdo máte náladu a čas, tak myslím, že ten pořad o tom hologramu se docela povedl, protože já jsem se snažila takových jako 3D hmatatelných termínek vysvětlit poměrně důležité věci, protože i pokud nás to tady bude, pokud nás to sem, já prostě nevím, co to je skutečně to je spirituální válka, to, co tady se vlastně odehrává, tak jsme stvoření boží a musíme se chovat tak, jak on by si to přál. Takže tam je to hodinku, jsme si o tom povídali, myslím, že to není úplně špatné, já jsem se snažila vysvětlit, jak já to vidím a třeba vás to osloví. Myslím, že to bylo i na YouTube se to dá určitě Na najít, jmenuje YouTube. se to Žijeme v hologramu. Jdeme dál. Dobrý večer, vážená dámo, paní Peková a pane Kapal. Jak tak poslouchám vaši debatu a včera ten politický proces s úmyslem zlikvidovat svobodné rádio, tak si říkám, že buď nás klepne ze vzteku Pepka, anebo fakt už je potřeba vzít vidle a ten hnůj konečně vykydat do posledního kolaboranta. Nechci být emoční, ale co jiného se s tím a s nima dá dělat? Oni se s námi taky nemazlí. Tak co? Tohle je na seriózní revoluci a znovu na národní obrození, píše Jiří Šmáhel z Chebu pod Hradu. Ale to už jsme tady říkali už často i na Svobodném rádiu, že my ve Svobodném rádiu alternujeme ty první obrozence národním obrození. Ty také, vzpomeňte si na Havlíčka, ti také byli perzekvováni. Ano, no. Takhle, ta situace vlastně je hrozně těžká tím, že se ten problém netýká jenom naší republiky, naší země, ale je to celosvětový problém. Takže neumím si představit variantu, že by se podařilo úplně hladce vytrhnout nějakým způsobem třeba Českou republiku a že svět by to semlelo a my bychom zůstali jako takový ostrůvek. Ne. Možná zůstane Švýcarsko, protože tam jsou uloženi ti a mají tam uloženo to, co tam prostě jako nechtějí, aby jim to někdo rozbil, rozmlátil a tak, ale já vlastně nevím, já pořád ještě mám takový jako pocit v sobě hrozně intenzivní, že musíme všechno řešit mírumilovně a i když sem za mnou někdo přijde a bude prostě po mně žádat nějaké nepříjemnosti, tak já skutečně jako třikrát slušně požádám, aby odešel nebo aby toho nechal. A tak si to ještě jako, tak to ještě cítím, že ještě nechtěla bych, aby se tady děly nějaké animozity nebo nějaké prostě nějaký boj v ulicích, protože tím, jak se to netýká naší země, ale je to celosvětová, to je prostě to je změna, to je prostě obrovské cosi, tak
to by asi ta bomba, která má skončit někde, tak by skončila tady v Česku, aby to bylo to zase to humanitární bombardování, jak bylo v Jugoslávii. Toto nevidím, že je cesta. Ta cesta musí být ještě nějaká jiná, ale já ji zatím jako, že já ji nevidím. Prostě teď musíme žít jako z jednoho dne na druhý a reagovat na to, co nám ten život přináší, protože za prvé informace, které se k nám dostávají, jsou těžce cenzurované, jsou to informace pouze, to nejsou informace, to jsou nějaké bláboly, které si máme přečíst a na základě toho konat. To jsou prostě, to jsou recepty, které nám dávají jako na to, aby jsme fungovali, ale jsou daleko od pravdy. Takže já nevím, ono se to prostě nějak vyvrbí, protože ta situace je neúnosná a to vždycky se nějak to... To jako nikdy takové, jako taková hrůza nebo takové divné, to je divné slovo, hrůza je možná až moc ještě v tuto chvíli, ale takovéhle jako vypjaté situace nikdy netrvají do nekonečna. Vždycky se to nějak zlomí, takže myslím si, že teď není ani na místě, že by člověk, jak jsem četla na alternativě, že se vrada někam cestovat do zahraničí. Ne, prostě čeká nás jako nějaká těžká doba a je dobrý asi být tam, kde člověk zná sousedy a kde zná to okolí a okolnosti, než že by byl někde cizincem nějaké úplně cizí zemi. Tam nikdo mu nepomůže. Takže potřeba je to tady, že hromada lidí se mě ptá, jestli mají někam emigrovat. No není kam. Není kam, ne. Takže je potřeba to přečkat vlastně tam, kde víme, kde co máme. Že kde je voda a kde je, já nevím co, obchod, a nebo kde je soused a kde je doktor a kdo mi spraví zub, když mě bude bolet a v tuto chvíli prostě teď se to tak vazí, tak to bublá, že je úplně nejlepší zůstat doma a prostě vyčkat. Žádné velké plány se dopředu nedělat, jenom se nachystat, prostě mít nějaké zásoby věcí, které člověk potřebuje, léků a tak, aby ho nepřekvapilo, že najednou nic nebude. No a vyčkat a z toho, něco z toho vyroste, něco z toho vznikne. Jenom to potom musíme včas uchopit. Pokud něco vznikne v dobrém. A jinak, co se týče toho, tak ti světoví globalisté, já jsem tam měl kdysi pořad už strašně dávno, asi 8-9 let zpátky to je, tak jako jeden z aspektů převzetí celosvětové moci bylo vyvolávání chaosu, revolucí a občanských válek, přesně tak, jak se to říkala, a oni by potom přišli s tím, my vám tady zajistíme klid, práci, pořádek a v podtextu nevysloveně a zotročíme si vás. A my to je ono, takže vlastně jako právě to, jak říkám, že cítím, že nějaká agrese v tuto chvíli z naší strany by byla kontraproduktivní. Ano, přesně prostě tak. Oni... Potřeba vyčkat, jo, držet jako nervy na úzdě a zajistit to... sebe, rodinu a vyčkat. No. Oni na to čekají. Ano, myslím si, že ano. Já taky. Další. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, paní Peková. Držela se vám palce a paní doktorka mi naprosto mluví z duše. Takový absurdistán tu nebyl ani před převratem. Západní demokracie a hodnoty jsou odporné, ale lidi a hlavně mladí jsou spitomělí. Tuto bandu s agentem obdivují a válku považují za legrácku jako počítačovou hru. Kluci jsou buď tlustí nebo zženštilí a ti by měli bojovat. Ale hlavně proč? Jak z toho všude rozlezlého svinstva ven, než nás zlikvidují? Moc zdravím, Blanka T. z Brna. No? No, já si myslím, že tato válka, která prostě přijde a bude mít nějakou... Prostě bude. Ta třetí světová bude, protože ta Amerika to nedá. Jako, oni mají jiný nástroj. Prostě buď spadne ten meteorit na Zemi, NASA nic neříká, že by se něco takového mělo stát, takže oni se to budou muset tady prostě anihilovat, vynulovat jako nějakým tady jakože dostupným způsobem a je ten osvědčený v podobě těch válek. První, druhá, tak teď bude ta třetí. A ta bude mít bohužel oběti. A jako tady, co se chystá, že budou bojovat, nebo mi to připadá hrozně sexy. Nevím, chtěla bych je vidět. Nevím, jestli si dokážu jako představit, že budou jako třeba střílet na člověka. Jo? Ať jdou zkusit třeba, nevím, zabít slepici, jestli se jim to podaří. Podle mýho ne. Podle mě to prostě nepodaří. Jako fakt jsou teď tak všichni zženštilí a takový jako útlocitný, že to přeci není možné, aby rukovali na tu Ukrajinu. To je jako, že to se rozloží a budou mít hnědo v kalhotech jako okamžitě, jak se tam dostanou. To prostě to nemají absolutně nic v sobě, co by predisponovalo k takovéhle aktivitě. Takže to, hele, jakmile to přijde, tak to bude prostě hrozná mela. A
něco z toho vznikne. A třeba z toho vznikne nějaký úplný humus a pak budou ti živí závidět mrtvým a budeme se těšit, až to tady prostě doklepem. A nebo se něco stane. Já věřím, že se něco stane. Já to nevím jakože popsat, ale já to jakože hluboce v sobě cítím, že nám někdo pomůže, že to nemůže takhle prostě být, protože jsme skutečně jako stvořeními stvořitele. On to tento svět stvořil, aby byl hezký, aby byl vlídný, aby to tady vzkvétalo. A to se v tuto chvíli neděje. On zcela jistě nebude chtít, aby o ten svět přišel. Takže něco udělá a bude to, jak jsou vlastně proroctví v Bibli, bude to něco, co člověk ještě nikdy ani nezažil, ani neviděl, ani neslyšel, ani si představit neumí. Takže něco určitě se přihodí a jenom musíme doufat, že to, jaký jsme lidi a jestli jsme člověk s velkým Č, nebo jsme nějaké bahno, tak tam to bude třeba ten filtr, který bude říkat a ty doprava, a ty doleva a ten, kdo je bahno, tak ten skončí v tom bahně a třeba ti, co nejsme bahno, nebo možná, že pán Bůh usoudí, že jsme taky bahno, já nevím, ale já prostě nevím, tato situace je prostě tak absurdní a týká se to celé země, že já už vlastně jako tady čekám toho antického Deus ex machina, že jsem prostě jako se stoupí ten Bůh ze stroje a nějak to jako rozčísne, protože tady jako ve vládě jsou lidé, kteří mají základní vzdělání, jako třeba na Slovensku základní vzdělání, ministr to nemůže. Já prostě nechápu takovéhle, jako co si. Takže schválně jsou v těch vládách lidé, kteří jsou zcela nekompetentní, jsou úplně poslušní, dělají, co jim kdo řekne, prostě nemají vůbec žádný svůj vlastní názor, jsou tam jenom kvůli svému vlastnímu prospěchu a jejich národ tým je úplně lhostejný, přitom zapomínají, že ten národ je zvolil. Jako na Slovensku to, co se teď děje, to je vlastně takový absurdistán, tam místo toho, aby hned jako odešli, tak ještě se tam budou zdržovat zuby nehty, aby ještě nějaké prášule z toho vyždímali. Je to jakože absurdistán úplně, takže a jsou tam schválně daní Ano, přesně tak, jsou tito. dosazeni. Dosazeni, ano. No, buď jsou opravdu jako IQ je hrozně nízounké, nebo mají nějaké kostlivce ve skříni a jsou vydíratelní. Tam není nikdo, kdo by neměl nějakého kostlivce a s těma lidma se potom hrozně dobře manipuluje. Takže něco prostě čekám, že se přihodí. Buďte na to všichni připraveni, nebuďte překvapení a jenom doufejme, že to dáme, že to zvládneme. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, já vás oba zdravím a fandím samozřejmě jak jinak a Libor Vysočina. Chci vám jenom říct k těm mincím. Česká televize odvysílala už před volbami takovou reportáž, aktivní redaktorka tam byla a hlavně kameraman a s onou umělkyní, která dělala známky, pozor známky, tak tam bylo vidět čtočky a samozřejmě i celé archy známek vytištěných a umělkyně tam měla rozhovor, jak je to složitý dát dohromady takový křest. Mějte se pěkně a naschled. A už myslíte, to bylo před volbama. myslíte s prezidentem Pavlem? Ne, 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 samozřejmě zelený mozek. Ano, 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 zelený ano. Ano. mozek. No, jasný. Ano, ano, no, ano, ano, děkuji. To už to z bylo jednoho dne a na bylo druhý to se na určitě taková věc udělat nedá, no. dalo by se to podle mě i možná dohledat, pokud už to někde neskartovali nebo neuklidili stranou, jo. Já. Bylo to ještě prakticky před volbama, jo, byla tam taková reportáž, jo, jak prostě se to těžko dělá, že jo, a známky a štočky a tak dále, že jo, a teď tam kameraman zabral ty archy prostě a už to tam bylo, jo. Jasný, Mějte ano. se pěkně. Díky, Držím palce a naschle. Naschle, děkuji. Děkujeme, děkujeme. Takže tady je vidět, jak to bylo dopředu připravené, kdo musel vyhrát, že? No. To je hrozné, že? To je hrozné. Jako ta představa, jako jak se to člověk uvědomí úplně na placa, to tak je vlastně hrozná. No. Je to hrozné, ano. Ale tak tady mimo. Dobrý večer do studia. Nemáte pocit, že nám z agenta Pavle roste náš nový Zelenský, Petr Chromec Solomouce? Tak zatím teda volá na ten Tajvan, tak třeba to bude. Ale Tajvance vlastně už máme. Tajvance máme. Ano.
Hele, pojďme se nechat překvapit. Já myslím, že možná ani pan prezident ještě neví, co bude dělat zítra, že mu to nejdřív musí někdo zavolat z toho Washingtonu a tak... Hele, já myslím, že den po dní, jo, že tady není potřeba se dívat moc dopředu, den po dní, protože ona si taky sám ví jenom den po dní, co se bude dít. Stejné se dělo za covidu, když řekli v pátek, že to bude nějak, v sobotu řekli, že to bude jinak a v neděli to bylo už zase jinak. Ano, ano, ano. No tak dostávali jako takové zmatené rozkazy, takže to asi bude i nadále pokračovat. Jenom to sledujeme, uvidíme. Jinak už se tady dalo slyšet, já jsem to četl, že pan... nový prezident jako první cestu společně s paní Čaputovou pojedou do Kyjeva. No tak, ať se jim ta cesta vydaří, no. No. No jako co s tím, prostě dostali úkol, aby tam jeli. Paní prezidentka Čaputová, jich to jako nikdy nebylo ve zvyku, když vyhrál nějaký nový prezident, aby mu prezident jiné země přišel osobně gratulovat, ještě zaprvé ještě dřív, než byly vyhlášeny výsledky, ale že by přišel osobně, jo, tak druhý den zavolá nebo pošle prostě nějakou oficialitu, nebo tak to je normální, ne? Toto je úplně, to je prostě to je divadlo. To je, ano, to je... přesně tak. Oni si posílají pozvolení ty blahopřejné telegramy, ale osobní návštěvy se dějí přece vždycky až po inauguraci. Vždyť pan Pavel ještě není prezidentem. No není, no, prezidentem bude se stane březnu, nebo 8. Bude března. No. 8. března bude inaugurace. Do té doby je to jenom vítěz prezidentských voleb. Bez jakýchkoliv pravomocí. No. Pane Kapale, na mě to působí, jako že tady jsou nějaké noty, co se má udělat a zapomněli k tomu dát tu datumovku. Asi takže jo. Oni vybírají ty noty, jo, no. A teď si řeknou, tady... pamětné mince, tak vyrobí ty pamětné. A nedojde jim, že by se měly vyrobit až po té, co bude znám ten vítěz, nebo tady štočky těch známek. Jo. Takže podle mýho mají fakt jako ty návody na použití, které dostávají, no tam jim někdo zapomněl dát to datum, jakože kdy se to, kdy je to ke splnění. Je to, to tak vypadá, tak. Ne? No, je to tak, on vypadá no. To tak. Ježišmarja, tady. Dobrý večer, tak já vemu teďka telefonát a potom tady tu... Dobrý večer, slyšíme se? Já vás zdravím, dobrý večer, tady Zdeněk. Momentálně vás poslouchám ve Francii, ale jak jste se bavili o tom, o té válce a podobně, a jestli se lidi zmátořejí, nezmátořejí. Já jsem věděl, co ty ženštělí chlapci budou dělat a ty, co teďka volili tuhle tu koalici a tohle prezidenta a podobně, až se jim budou vracet manželé a synové v pitlích na mrtvoli. Co budou dělat? A co potom? To bude šílený. A co já mám informace, jako v těch známých, kde jsem kdysi pracoval, tak je schválených asi 35 000 lidí, který by tam měli jít. Ano, ono se o tom hovořilo. No. Dost špatně vás slyšíme. Já jsem ve Francii. Já vím, že jsi tam. U Bordeaux, takže jasně. A jako já jsem zjel, pak se může něco změnit, až začnou lidi, nebo synové a manželé chodit v pytlích domů od mrtvol. Ano. Tak se český národ asi zpoutaví, ale do té doby. Hejte, moje babička byla moudrá žena, když jsem se chtěl spálit o kamna, tak mě nechala. Ať se spálím. A pak už jsem si dal pozor, se na to nikde nešáhnul. Takže doufejme, že to může fungovat i tímhle stylem potom. Dobře, díky moc. Mějte se hezky ve Francii a doufám, že tam pijete krásné červené. Dobré. Ano, máte pravdu. Úplně úžasný. Tak jo, krásný večer. Taky, díky, naschle. Zdraví paní doktorku, naschle. Naschle. Tak, co k tomu říct, paní doktorko? Já doufám, že to prostě ne, že se to nestane. To je to takové barbarské hrozně. Je. Válku čekám, ale já si nemyslím, že bude jakože krvavá, že to bude spíš jako taková, že by někam někoho posílali, by tam roztrhali na kusy a tak. To je opravdu takové barbarské a to už v tuto chvíli, když jsou opravdu tady
deepfake, že vás jako vyfejkují, že ani nevíte tady. Zelenskýho taky vlastně natočili na ty hologramy a potom on neustále vystupoval v tom zeleném tričku, protože mu vždycky namluvili pomocí té umělé inteligence to, co měl říkat, takže to nebyl on po každé fyzicky, ale to byly jeho hologramy, takže dneska jako to je všechno tak jako prolhaný a tak vůbec nechápu, proč dát do takového jako kdyby vysoce high-tech prostředí by někdo měl se jít nechat roztrhat pod nějakým granátem. To mi připadá jakože poměrně diskrepantní. Takže já čekám nějakou jinou lotrovinu, jak se nás zbavit. Tak a tady jsem dneska, dobrý večer. Já mám z toho hrůzu odporovat skrz platbu nemovitostí, že mi ho vezmou. Děkuji, Dagmar z Litomyšle. No tak, když je to třeba elektrika, tak se někdo může bát, že někdo přijde a odpojí mu ten elektroměr. Jo. Když je to plyn, tak dobře, když něco, co potřebujete sníst. Ale toto je jakási daň, kterou prostě nezaplatíte. A co? Tak tady ta elita, ti potentáti zásadně neplatí daně. Tak vy, když nezaplatíte daň, no tak a co vám jakože vezmou ten elektriku, plyn, vodu vám odpojí nebo něco. Takže já to vidím, že ty to jakože takovéhle jako věci navíc, které oni si teď navymýšlejí, by měli zase na nějaké nové výdaje a tak, protože jako daň je zdroj příjmu do vykradené státní pokladny, no tak to prostě jim to člověk jako nepošle. Tak co, tak budem všichni do basy. No tak a má vězeňská služba takovou kapacitu, že se tam vyjde 10 milionů lidí, nebo prostě, já nevím, na každého něco najdou, i na toho novorozence, že moc brečí a vydechuje moc CO2. No tak budem všichni do té basy, no tak prostě tak se to stane. No. Ale jako tyhle ty věci, které jenom oni po nás chtějí, aby jsme my někde něco zaplatili, prostě nezaplatím. Ono to taky nepůjde zaplatit, protože tady se nejedná o ty daně, které platíme teď z nemovitostí. Ale no to, a ať mě zkusí přijít vystěhovat, co se bude dít. No to nic pěkného nebude. To já, jak jsem takový veliklidňas, tak tam se jedná o to, že kvůli těm vysoce nadhodnoceným cenám, kdyby udělali daň třeba 1%, tak když má ten barák milion, tak 1% je 10 tisíc, to je 100 tisíc. A oni to můžou nadhodnotit jakkoliv. Oni si prostě řeknou, že vyšroubují cenu těch nemovitostí, nevím, 7x, 10x, jak budou potřebovat. To je jedno. Jako, to je totiž jako to je o princip. Jako, i když to zvednou 0,003x, tak já prostě nezaplatím tu daň, protože jsem zaplatila za koupy, za prodej, dědickou daň, všechno. To je jako kdybych prostě mám tady pantofle, teď když tady sedím v kanceláři, tak mám pantofle, koupila jsem si je minulý rok a letos už jsou ty pantofle dražší, tak já budu doplácet nebo nějakou daň, jako rozdíl té ceny těch pantoflí, jako v čem je, jako kde, v čem je rozdíl dům pantofle, co mě jako, tak všechno mě zdaní. Ne, oni co to, je? To, oni to je prostě úplně tohleto. nesmyslný, úplně nesmyslný rozhodnutí. No. Víte, ono se to jedná o to, že oni zaprvé máme jedno z nejvyšších rodinných nebo osobních těch úspor. Nikde v Evropské unii není tolik úspor v rodinách jako u nás. Oni tím, že dají z toho baráku roční daň nemovitosti třeba 100 000 korun, tak nejdřív ty lidi budou chtít bydlet, budou chtít žít, tak vyčerpají si veškeré své úspory, aby to zaplatili. No a potom druhý rok už to z těch peněz, které vydělávají nebo dostávají jako důchod, nezaplatí. No a přijde někdo a sebere jim to. A proto no ale to prostě sebere. To je jako, že když už mě budou brát jako střechu nad hlavou, no tak to už považuji jako to, co budu dělat za akt sebeobrany. To se už jako jinak nedá. Já prostě nebudu se stěhovat na ulici nebo do nějaký tělocvičny nebo něco, protože někdo si co si vymyslel. A ten princip je v tom, že když to zvednou o málo a já řeknu dobře, to zaplatím, tak oni to zvednou o víc. To je jenom ten princip, že se to chytne. Prostě každá totiž jako novinka, pokud se implementuje a chytne, tak už se nikdo nezbaví. To je tak. Vždycky jenom těch lejster přibývá, těch úkolů přibývá, tak to se prostě nesmí v žádném případě stát. Takže nezaplatím. Já za sebe vím, že nezaplatím. Tak, paní doktorka, já bych vám přál, aby to bylo nějak účinné. Já jsem totiž zažil, ne na vlastní kůži, ale byl jsem svědkem toho, že přišli vystěhovávat neplatiče z městského bytu. Ti lidé
nevím, proč neplatili a tohle to byly to nějaký podi. Ale oni se chtěli bránit, tak oni odešli a pak tam přišli s policajtama a vzali si to násilím. No ale toto rovněž souvisí s tím, že i ten, koho tam pošlo, aby toto vykonal, aby vystěhoval tu matku s těma dětma, nebo tu babičku, nebo někoho, tak prostě řekne a to prostě přes své svědomí nepustím. Já tam nepůjdu, neudělám to. Prostě nenajdu tu adresu, já nevím, teď to jako říkám jako nějaký nadšenec nebo něco, ale je to i na těch jednotlivých vykonavatelech. Prostě pokud ten člověk nepůjde a neodstříhne té mamině ten elektroměr v zimě za hlubokého mrazu, no tak prostě se to nestane. Řekne, jak se to dá řešit v létě, když je teplo. Jo? Takže to jsou jakože, pokud lidi půjdou proti lidem, že se postaví jeden proti druhému a půjdou fakt a uškodí a opravdu takhle jako lidem, tak jsme ztracení. Ta civilizace nemá vůbec žádnou naději na záchranu. Ale tyto všechny jako úkoly, které tady dávají, že odstřihovat plynoměry a zastavovat vodu a tak, tak to musí udělat prostě nějaký člověk, který ví kam šáhnout a co odpojit. Protože ten, kdo mu, tady ředitel, nevím, nějakého elektrárenského, nebudu tady jmenovat ten název, no tak neví, kde to je, neví ani kde ten plynoměr nebo elektroměr, jaké kabely, kde má odpojit, on to neumí udělat, jo? Takže on tam někoho pošle. A pokud ten jeden tam nepůjde a prostě ne, ani ho hned nikdo nenahradí, aby tam šel, to je vlastně jako, že na tom, jak ti lidi se prostě vzpamatují, že nepůjdou proti svým, protože opravdu se to musí řešit na této nejnižší úrovni. Člověk vedle člověka, to se nijak jinak řešit dát nebude. Ze zhora žádnou pomoc čekat nemůžeme, právě naopak. A ten příkaz, který přichází ze zhora, tak přichází od člověka, který vůbec neví, jak se ta věc dělá. Takže potřebuje někoho ty ruce, aby to prostě udělal. Potřebuje i toho policajta, aby tam šel. Tam, jak budou tam tě vystěhovávat, aby tam prostě šli tady toto komando. A když oni prostě řeknou, že nepůjdou, že to dělat nebudou, no tak kdo tam půjde? Ten jejich nejvyšší šéf nepůjde. To se celý zhroutí, jenomže to znamená, že nebude jeden člověk dělat druhému příkoří. To je vlastně takové strašně, vlastně to je jednoduché. Je, ale utopické. No tak třeba ne, já nevím, to si každý musí rozmyslet. Přesně tak. Paní doktorko, já vám moc krát děkuju, že jste si udělala na nás čas. Jasně, ráda, zase děkuji. Zase to bylo pěkné povídání. Za nějaký čas se ozvu, protože vy určitě budete mít zase nějaké další informace, takže si za nějaký čas zase, já nevím za jak dlouho, ale určitě si na vás vzpomenu, dokud mě nezjistí, protože mě hned tak nezavřou, protože se budeme odvolávat a tak dále. A takže si zase někdy popovídám a budu se na to už moc těšit. Jasně, tak pokud nezavřou mě, tak, tak jasně. Řekneme si, jestli máme něco zajímavého a pokud ano, tak hrozně moc ráda. Ano, dobře. Díky moc a dobrou noc. Děkuji všem a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělou paní doktorkou Soňou Pekovou. No a já bych si dovolil na závěr pustit teďka písničku od Tortela Čert. Protože já těch čertů okolo nás, co se na nás zubí a mávají tím svým kopím, tak se jako urodilo až moc. Takže ode mne je to všechno a přeji dobrou noc.